Celkem jo. Tak jo. Ahoj, vítám vás po dlouhý době u dalšího rozkecána. Klasické vás zdraví úderná dvojka, Velko a Práža, ahoj. Ahoj. A Velko klasicky jako člověk, který nemá rád Barcelonu, tak je v dresu Realu, že jo? Je to tak. Klasický hater, protože Barce začal dařit, tak je začal hejtit samozřejmě. No a my se jdeme podívat na dnešní rozkecáno a o čem se budeme bavit. Plus, mám říct to s tím Hero, nebo ne? Jo, už keď jsi začal. Jo, to je pravda. No, tak budeme mít Hero, který teďka vlastně už je aktivní v tuhle chvíli, to tam bude jakoby v popisku. A od příštího týdne, od příštího rozkecána, tam budou vycházet extra věci, které nemůžou vycházet tady na YouTube. Například tam budeme sledovat nějaký sestřihy, budeme reagovat na nějaký videa a jelikož na Hero nejsou vůbec žádný autorský práva, tak to tam budeme moc tvořit. Plus postupně tam budeme vymýšlet nějaký jako extra další obsah, takže tam budou nějaký prodloužený podcasty, odpovědi na vaše otázky a tak dále. Velko, na něco jsem možná zapomněl, ne? Na nějaké věci asi, které tam chceme potom dávat, asi ano, ale asi nic aktuálně. Jo. Takže už je to teďka jakoby ready. A od příštího týdne tam, nebo takhle, už tenhle týden tam vyjde první podcast. Je to starý rozkecáno, nebo starý? Z minulého pondělku. No tak, je z minulého pondělku a to rozkecáno na YouTube ani nevyjde, protože my jsme to prostě natáčeli na kameru a vydávat to dva týdny zpětně už je píčovina, protože jsme měli nějaký problémy s editem a tak dále. Takže tohle rozkecáno vlastně vyjde jenom tam, jenom na Hero a na YouTube ho ani dávat nebudeme, že píčovina to dávat takhle zpětně. No a takže to tam uvidíte, plus od příštího týdne už budou chodit ty věci aktuálně každý týden. Plus samozřejmě tam bude vymýšlet nějaký další píčoviny, ale je dobrý, že tam můžeme mít totálně bez cenzury cokoliv. Takže nemusíme řešit autorský práva, nemusíme řešit to, že se budeme koukat prostě, dejme tomu třeba na sestřih Manchester City versus Manchester United. A na YouTube to je samozřejmě nereálný, protože kdybychom se koukali a ukázali i vám sestřih, že to nebude jenom tak, že my se budeme koukat na ten sestřih, ale vy uvidíte na obrazovce sestřih a my tam budeme někde v rohu a budeme na to reagovat, zastavíme z toho, komentujeme to a tak. Takže tolik asi k tomu Hero. Budeme rádi, když se tam připojíte, samozřejmě my potom vymyslíme něco třeba pro prvních 10, něco vymyslíme. Jednoho už máme, ne? Tyhle závodníka. Jo, už máme prvního, máme prvního odběratele na Hero ještě předtím, než jsme to vůbec řekli. A týpek to našel tak, že jmenuje se Kuba, našel to tak, že já mám svůj Hero, jakože Práža originál, že jo, a já tam sleduju prostě tři účty celou dobu. No a teďka jsem začal sledovat čtvrtý, že jo. No a on se asi, on mi to psal, on se podíval, koho sleduju. A jeden z těch účtů byl Fotbal Netradičně, takže on si ho ještě stihl koupit vlastně jako úplně prvního, no. Takže shoutout Kuba jako úplně první člen Hero. No a budem tam pro vás určitě vymýšlet nějaký soutěže, stejně jako já to dělám na svým, nějaký, nevím, drezy, kopačky a tak dále, podobný srandy, určitě něco vymyslíme. Zájezdy na fotbal. Zájezdy na fotbal, lístky na nějaký zápasy a tak dále. Vymyslíme toho určitě spoustu, takže budeme rádi, když se tam přidáte. A Velko, jaký jsou dneska témata? Tak pozrieme se na zápasy víkendu, to znamená nějaké London derby, Manchester derby, remíza Liverpoolu. Ďalej to máme, zastavíme sa určite pri Haalandovi, nejako bližšie, konkrétnejšie, keď tam vyšlo aj to vyjadrenie o tom, že jeho zákaz sa nezastavil a my sa zastavíme trošičku, spomalíme ho. Vyšlo vyjadrenie od otca Erlinga, že aké mali možnosti, ako mali tú hierarchiu tých klubov, kde chcú ísť. Tam sa zastavíme klasický Roncek, to je nevyčerpateľná téma. Najnovšie sa vyjadril Cassano, že by mal ukončiť kariéru. A následne tam, chcem prebrať tú tému, ja som ti o tom posielal hlasovku. Viem. Že či vlastne nenasadzovanie Ronalda nie je možno aj správnym riešením. Neviem, že je to môj názor, ale myslím si, že tam môžeme dospieť k nejakým zaujímavým možno pohľadom, že ako sa na to pozerať. A verím tomu, že niekto s tým poradom, ktorý tam nejako chcem povedať, alebo ktorý rozoberieme, bude určite aj súhlasiť, myslím si. Okay. Ďalej tu máme nejaké ďalšie výsledky. Real, Barca, ktorý je aktuálne na prvom mieste, Lewandowski šľape ako hodinky, výborný Neapol, Juventus,
Čiže tých tém je v podstate dosť, máme trošku inú schému tohto podcastu, čiže musíme sa tam trošku aj my ešte vysomáriť. Takže začíname zápasom o sever Londýna, Arsenal Spurs 3-1. Zvíťazil Arsenal, priznám sa osobne, bol som veľkým fanúšikom a bol som veľkým týmto, ako to povedať, podporovateľom Tottenhamu. Ja som si stále myslel, že jednoducho Spurs dá dve šance, dva góly a bude vymaľované. Nestalo sa o to. Takže Arsenal zvíťazil 3-1, prakticky iba jedna prehra zatiaľ Arsenalu práve s Manchesterom United. No a neviem, čo hovoríš na ten zápas? Hrozně to ovlivnila ta červená karta. Bola červená jako, karta? Za mě tohle prostě není redka. Za mě tohle prostě redka není. A zápas jsem viděl, bohužel mě u toho zrovna se dostáhla FIFA, takže jsem u toho vlastně jakoby nějak začínal Ultimate a tak dále. Ale první poločas jsem viděl úplně komplet celý a ten druhý jsem koukal, ale vlastně od té červené karty už jsem to moc nevnímal. A spíš jsem si hrál a nechal jsem to zaplý jenom tak jako na pozadí. Arsenal byl lepší a na Arsenal se prostě hezky kouká. Arsenal prostě hraje dobrý fotbal, kouká se na to hezky, ale ve finále před tou redkou to bylo 1-1, že jo? 2-1. 2-1. No, ale víš, jakože furt to prostě bylo totálně open a nevím, za mě tyhle ty červený asi si to obhájí u toho rozhodčího. Určitě ale si to obhájí. Ale já nevím, za tebe to byla jako jasná redka? Ako, jeme, že prečo redka? Žiadna šanca chytit loptu, absolutně žiadna. A prostě trafil ho do velmi nepříjemnej partie. A přišlo ti to ale jako surovej zákrok? Toto mi přišlo právě, že mě ta razancia neprišla vůbec taká, že by som si povedal, že ty kokso. Mně to přišlo prostě jako faul, jako za žlutou, OK, jasně, zbytečný faul za žlutou. Ale ono to bylo nebezpečné, hej, že. Ale kámo, podle mě já nevím, nebezpečný je to podle mě, kdyby ho fakt prošl, jakože kdyby ho fakt došlápl. Víš, i z razancí, ale mě tam prostě chyběla ta razance, nevím, já bych za tohle červenou nedával, hlavně prostě tou červenou ovlivníš komplet celý zápas a prakticky ho ukončíš. To je asi pravda, já jsem tiež byl taky fanušikom, že asi nie červená, že mi to těž neprišlo až tak surové, ale vravím. Žiadna šanca chytiť loptu, jednoducho trafil ho vysoko, nohami napred, hej, akože kolikami napred. Myslím si, že keď sa pozrieme do pravidel, tak takýto výklad nám dá jasný výsledok, to je červená karta. Jo, podľa pravidel je to OK, rozhodčí si to obhájí, to tam nekomu, nemôžeme říct, že by to bola nejaká hrúbka rozhodčí, on si to proste obhájí, jenom za mňa, neviem, ja bych za tohle proste červenou nedával, no. Já chápu, když ho někdo úplně dojede, jako nějak, víš, že surově a tak a vidíš, že tu agresi v tom. Ale já jsem tam prostě v tom zákroku neviděl vůbec agresi. To ani já. Každopádně výkon Emersona, jedna velká katastrofa, aspoň mého pohledu. Tak on je tragédia. To velké zklamání za mě celý Emerson v Tottenhamu. Mně se páčila jedna myšlenka, kterou jsem čítal na The Athletic, že bylo povedané, že Conte vymyslel dokonalý systém, ale potřebuješ na to jakože hráčů, aby ho plnili dokonalo a aby byli aj oni dokonalí. Čo žiaľ to ten hemenie je, pretože za mňa by ideálne Spurs v tom zápase Arsenalu nedostalo ani jeden gól. Respektíve možno jeden, ale dva by dali. Ale tá obrana, proste ako hrali, brutálny low block, proste bránili a snažili sa vychádzať do tých bleskových protiútokov, kde proste chýbala im finálna fáza. Za mňa veľká škoda, že nehral Kulusevský, ktorý predsa len je lepší tvorca hry ako Richarlison. A to nie, že by Richarlison hral zle, ale jednoducho s Kulusevským podľa mňa ten prechod do útoku je oveľa lepší a potom tam je Sonny s Kaneom, ktorí tie góly už dokážu dávať. Čiže jednak chýbala finálna prihrávka, či už od wingbackov, či už od Richarlisona, alebo od niekoho zo zálohy. To tam podľa mňa chýbalo a obrana bola katastrofálna. Hej, ale aby som ešte vyzdvihol, pressing Arsenalu brutálny. Fakt brutálny, akože tí tam jazdili, tí tam behali, napádali. Nebolo to podľa mňa úplne, že ani top zo strany Arsenalu. Pretože keď si tak spätne pozrieke dozadu, nevrajím, že mal to tam veľa šanci. Nemali, ale ja u nich beriem v úvodzovkách šancu aj to, kedy fakt chýba jedna prihrávka na to, aby ten hráč išiel do tej šance. Pretože to ten hrá na breaky a jednoducho, keby tá finálna prihrávka prišla, Sonny ide na brankára sám, Kane tam mohol ísť, Richarlison tam mohol ísť, ale proste tá finálna fáza u Spurs nebola ideálna. Čiže zlá obrana a tie breaky jednoducho nevychádzali Spurs, to nemohlo skončiť inak.
ako prehrou. No. Takže keby aspoň tá obrana hrala dobre, tak verím, že tá X-ka je hrateľná, ale nestalo sa. Takže majú čo robiť chlapci Tottenhamu, stále to nie je úplne zlé, ale myslím si, že úprimne, že takýmto štýlom a s týmito hráčmi, neviem, že to sú zlí hráči, akože má Conte šancu bojovať o titul, podľa mňa si to vyžaduje fakt akože že brutálnu dokonalosť a vyššiu kvalitu tých hráčov, keď chce takýmto Mourinhovským futbalom vyhrať v Anglicku, podotýkam, kde jednoducho je City titul. Akože v Taliansku je to podľa mňa možné, ale v Anglicku... Kámo, môžou byť druhý. No tak druhý nie je titul. Já vím, jako podle mě City vyhraje titul easy. Mm-hmm. Že tam nemají soupeře a nebude jim ani Arsenal. Takže farmářská liga? Jakože podle mě City je jako dominantní. Samozřejmě záleží, jak forma a tak dále. Může se zranit De Bruyne, může se zranit Haaland. Viděli jsme, že prostě v Dortmundu tu poslední sezonu byl často zraněný a tak dále. Můžou tam přijít problémy, ale jako momentálně... Ten Haaland byl fakt jako poslední dílek do té skládanky a City neuvěřitelně nabitý. Já si moc nedovedu představit, kdo by je dokázal zastavit před vyhráním ligy. Liga mistrů, tam je to vždycky otázka, tam prostě jeden špatný zápas, jeden blbej gól. A proto je fakt dominantnější jako v minulé sezóně, nebo předminulé? Kámo, jako já, co jsem viděl ten zápas teďka jako primárně z United. Tak to mne príde. Ako tam sa brutálne hypli, to je síce pravda, ale pri všetky tie predošlé výkony nejako fakt, že brutálne. Tam sa často otáčalo, akože spoliehať sa na otáčanie vždycky nemôžeš. A chcem vidieť práve, možno teraz sa mýlim, ale nedostáva City nejako veľa gólov. Ja viem, že keď majú Haalanda, takže vlastne keď dá borec každý zápas 3 góly, tak akože môžu si dovoliť 2 dostať, ale no 9 gólov dostať, to zase nie je málo, ale zase menej dostal Brighton, hej. Menej dostal Arsenal, Tottenham dostal 10, tam by sme to očakávali. United aj po tej šestke dostali iba 14, Newcastle dostal 8, Liverpool dostal 9 a to majú o polovicu menej bodov, že? Nepríde ti, že tá obrana City je taká, že slabšia? Labilnejšia? Jako je to možný, ale tak vem si, že 3 dostali od United, takže by ich mieli 6 ve finále, víš co? No a to práve, že to, že keď dostaneš 4 od United, to tiež nie je dobrá vizitka, podľa mňa. Ako ja viem, že vypustili, ale to je jedno, ale proste to boli lacné góly. Asi jo, tá obrana OK, Diaz i teďka sedel, že ho hral Akanji s Akem. Nevím, za mě si ty prostě titul vyhraje, za mě by to bylo velký překvapení, kdyby ho vyhrál jako kdokoliv jiný. Já tam fakt nevidím soupeře, já jsem věřil Liverpoolu, po tom, co Liverpool má také špatný úvod, tak to budou mít hrozně těžký a nedovedu si moc představit, kdo jiný by je tam jako proháněl. Tam jako jasně vychází z toho teďka Arsenal, ale Arsenal i kdyby je proháněl, tak prostě to dojebou na konci psychicky. Je to možné. Já nevím, či ti City fakt je až tak dominantné. Okolo oni se teda brutálně hype tým zápasom z United, to ano, ale já nevím, jakože počkajme si. Podľa mňa najbližšie hrajú, myslím, so Southamptonom City a potom by tam mal byť Liverpool, ak sa nemýlim. Viem, že Liverpool nemá formu, ale ja by som si počkal na to City nejako vyhodnotenie, či sú fakt až tak dominantní. Podľa mňa veľa robí práve ten Haaland, že jednoducho on dáva strašne veľa gólov a tým sa hypuje celé City. Jasne. No ale je tam, že jo. Jasne, že je tam, akože za mňa je City akože favorit aktuálny, ale ja si chcem počkať na tú obranu, pretože neviem, mne tá obrana fakt nepríde až tak dokonalá, hoci viem, chváli sa Kanji a podobne, ale akože na Ligu majstrov? Ligu mistrů im neveřím. A už jenom z principu. Mm-hmm. Tam proste to niekde to. Semifinále nebo finále to nebo. Ale to je spíš ako taký zbožný přání, inak samozrejme akože favoriti sú podľa mne společne... I Barca podľa mňa je veľký favorit na Ligu mistrů. Ja som Barcu zaregal nejaké 4. 5. miesto favoritov na Ligu majstrov. No, to abych sa nebal dát i výš. No, akože pro mňa je asi City, Barca, Paříž. Momentálne asi největší ako favoriti. No a pak tam máš Real, Bayern. Tak ja Real práve, že už bez principu dávam vysoko. No jasne. No tak tahle šestka asi, co som vyjmenoval, tak... Ty by tam měli, ale City podle mě nie. Jsou asi největší favoriti, no, podle mě. Tak, ale už dlouhodobo, no. No právě, ale já si zase nemyslím, že to vyhrajou. A to,
to je jenom takový ve mně vnitřní, že můžu si vyhrávat ligu, jak chtějí, ale Champions League ne. Kámo, tak si představ, kdyby vyhrál Ligu mistrů, že to, ty vole, to jak bychom pak nahrávali cokoliv s Danem, ty vole, to už bylo úplně konec. Pročo? Tak jako, teďka se mu můžeme smát, aspoň, že nevyhrál ještě Ligu mistrů, že jo? Ale když oni z 5-4krát vyhráli titul, teďka vyhrou z 6-5krát. Však tu vyhráli víckrát, jak Paříž francouzskou, ty vole. Je to pravda. Takže jakoby... To už pak, jako my si vždycky něco najdeme, my jsme jako hodně kreativní. I potom co City nás totálně rozdrtili 6-3 a Marťa z Liverpoolu se nás snažil popíchnout, tak jsme mu hned připomenuli, jaká je tabulka. A kdyby náhodou byli před námi, tak bychom jim připomenuli, že je to éra Liverpoolu, kdy vyhrál jenom jednou. Takže my si jako najdeme vždycky něco, to já se o nás jako nebojím. Já vůbec. Ale tak jako jsou to dobrý zbraně, ta Liga mistrů je dobrá zbraně, to ať ti řekne cokoliv, tak... Prostě vždy máš ten nožík v té topánky, že ho vytáhneš a štychneš. Tak jako představ si, co by si řekl teďka Danovi, kdyby minulý rok vyhrál Ligu mistrů. A teďka tam takhle drtil Haaland, to s ním radši ani volat nebudeš. Nevím, jako něče by mě asi napadlo, ale... Jako něco asi jo, ale to jako nebyl by to takhle neprůstřelný argument. Tak je tam vydáš tu Ligu mistrů. Dáš tam ten Nottingham, tu Aston Villa. Ne asi. No, Gündogan na pravý obraně, Cancelo pravý křídlo. A Volker na stoperovi a jedeš finál Ligy mistrů. 2-1 prohra. Je to asi pravda, no. Ale ještě k tomu Arsenalu, čo vravíš na Šaku, který se pohyboval často skoro až na hrotě? Ty vole, Kante vibes. Já jsem z toho úplně hotový. Ale úplně, lebo já jsem Arsenal viděl vlastně prvýkrát, lebo však věky, že teda jsem byl odcestovaný a teda se ještě nehralo mesiac poriadně. Takže niekto mi písal, že vraj sa to hrá už tak častejšie, ale ja som proste zápas a pozerám, že ty vole, že kto tam je to číslo, teraz neviem, aké má Šaka číslo, ale vieš, proste nepoznal som borca, že kto to tam je. Potom poviem, píči, že to je Šaka. Kurva, čo tam on robí na tom hrote, vieš. Pozerám party vzadu, vravím si, akože OK, že dobre. A potom ty vole, tam Šaka, on bol vyšší jak Jesus niekedy. Som z toho hotový. Ale Boris tam hrá dobre, ale... Jo, hraje dobře, má víc volnosti, on mu hodně pomohl i Zinčenko, který se stahuje do středu hřiště a Šaka prostě hraje na té levé straně, Zinčenko se stahuje na tu levou stranu, že on se potom přirozeně jako vysouvá vejš. Ale i mě to jako překvapilo jako ranec, to neříkám, že ne. To je jako 100%, ale hraje skvěle. Já bych čekal, že Šaka bude hrát v středě so Zinčenkom, ale zase tam je asi problém, že... Šaka by možno nestíha smerom dozadu, pomalší, neobratný a podobne. Partey zase s týmto problém mať nebude. Partey môže mať ale problém trošku s loptou na kopačke, čo za Šaka, Šaka nemá problém. No jasné, čo za Šaka nemá problém s tvorbou hry. Takže možno to je ten dôvod, ale vravím si, že OK, teraz je tam Šaka, ale predstavme si, keby sa na tej ľavej strane chytil niekto iný, niekto lepší ako Šaka, viacej ofenzívny. A že by to bolo štýlom fakt, ako hral kedysi Manchester City. Vieš, že proste bol by tam Odegaard napravo vedľa toho niekoho a na tej ľavej strane, neviem, bol by nejaký iný ofenzívny záložník. Rovnako kvalitný ako napríklad Odegaard. Jako bylo by to brutálne. To by bolo brutálne. Je to tak, no. Jako Arteta zatím odvádí dobrou práci. Já si jenom chci prostě počkat, ale je to jenom kvůli tomu, že to je Arsenal. Kdyby kámo takhle hrál Liverpool, tak řeknu, že jedu na titul, chápeš? Ale je to o tom furt, je to prostě Arsenal a máš tam tu zpětnou brzdu, že zkrátka čekáš, kdy sloník spadne. Je to pravda, je to pravda. Takže tak, no. No a máme tu nějaké zajímavosti. Harry Kane strelil svoj 44. gól v londýnskom derby na scéně Premier League. Útočník Tottenhamu je v tomto smere novým rekordérom, keď o prvenstvo pripravil Thierryho Henryho. Taktiež dal Kane 100 gólov von, čo je vlastne rekord, nikto nedal nikdy 100. A ja by som ešte doplnil jednu informáciu, ktorá možno bude šokujúca, že Harry Kane dal viacej gólov Arsenalu ako Didier Drogba. Je to šokujúci? No, podľa mňa áno. Či nie? Tak Drogba bol známy tým, že šikanoval Arsenal, ale že brutálnym spôsobom. To je taká tá proste nálepka, Drogba šikana Arsenalu. To jo, kámo, ale porovnávať akoby góly Drogby a Kane'a, Kane ich dal ako proste raketu, že jo, určite mnohem víc než Drogba.
Já vím, ale chápeš, že prostě... Tak víš, že Drogba kolik měl sezon 20-golových? 2? Asi ano. Možná 3, max 3, ale... Keď se bavíme iba o Premier League? No, tak to... No. No, podívám. Já už to pozerám, ale vravím, že víš, prostě Drogba má tu nálepku, že šikanoval Arsenal celý život. Jako pro mě má spíš nálepku, že dával goly ve velkých zápasech. Tak já ho mám spojený jako, že velké zápasy plus ten Arsenal, že vždycky prostě, ako nastoupil proti Arsenalu, vždycky dal gól. Ok, tak to já ani ne. Já ho mám prostě spojenýho obecně s velkýma zápasama, že velký zápas je Drogba dal gól. Ale nějak extra jako s Arsenalem. Vůbec? Jako takhle, vím, že dával jako góly, ale není to tak, že bych si úplně řekl, že OK, že prostě, no nemám ho. Lebo zase v Anglicku je to jako, že celkom velký hit by som povedal, že Drogba versus Arsenal. Jako já to mám čistě ty velký zápasy prostě, no. Hledám 20 gólové sezóny, má tu jednu 29 gólovou, 29 plus 13. To je bomba, ale to je ta jeho nejlepší v kariéře. To je 9-10. No. Potom tu má 20 gólov v sezóně 6-7. 20? Nebo... Rovných 20. No, a to je jenom v Premier League? Nebo v Premier League, všech, Premier League, iba Premier League pozerám. A to je všetko. No. No. V Premier League má 20 gólové sezóny. Nic jako úplně extra, vlastně. Víš co, Kane má 20 gólových každý rok, že jo? A je to na horším roku. No, si nepamatuji, kdy Kane by neměl 20 gólovou sezónu. Takže jakoby Kane je podle mě jako mnohem dál než Drogba. Samozřejmě Drogba je ikona, fanoušci Chelseaho milujou a tak dále, blablabla. A byl to výborný útočník, ale s Kaneem se podle mě nemůže srovnávat, že to je jako jiný level. Určitě ano, určitě ano. Čiže toľko k tomu severlondýnskému derby, uvidíme, ako to ďalej bude pokračovať s borcami, či už z Arsenalu alebo zo Spurs. Máme sa na čo tešiť. Chceme toho Conteho a ten Juventus? Poďme klidne, akože tak tam bylo jenom nejaký reporty z Itálie, že Conte by měl nahradit Allegriho v Juventusu s tím, že Conte to popřel, že je to jako... neúctivý jak vůči Allegrimu, tak vůči němu a vůči Tottenhamu. A myslíš, že prodlouží? Práci, nechce odejít. Jako co prodlouží? Conte smlouvu. A na jak dlouho má smlouvu? No teraz mu končí. On popísal na rok a pol. To je ten důvod, proč to rieši. Pokud bude v top 4, tak jo. Vážně? Ty si myslíš, že ne? No nevím. Jako takhle záleží, jaký mu přijdou nabídky. Hele, ono podle mě hrozně záleží, jak moc ho podpoří klub. Tak zatím to vyzerá, že klub ho podporuje, by som byl celkom dobré. No zatím jo, ale je to takový, že oni ho mohli podpořit teďka, ale já si myslím, že on bude chtít nějakou podporu i v zimě a bude chtít příslip i na léto. Že on nemůže dohnat City jen tady s tím týmem, to prostě není možný. Bez šance. On aby předehnal City, tak tam jsou potřeba fakt velké investice. Takže on bude chtít určitě podporu klubu, no. A pokud mu ji podle mě Tottenham dá, tak zůstane. Pokud Tottenham bude chtít jít jinou cestou, tak Conte půjde někam jinam. Možná klidně do té Itálie. Nevím, jestli on by blázen, on bych šel klidně do toho Juventusu. To asi ano. Jo, Conte je blázen, kámo, to jako. Podle mě je volných veľa akože pozicí, protože každý rok vidíme minimálně nějakých 5-6 změn vo veľkokluboch. Takže prečo by Conte nemohli ísť do Nemecka? Tak to ako asi ne. Nie? Ty si myslíš, že Conte by mohol trénovať ako Bayern? Tak predstaviť si to neviem. To... Ale meno na to má. Jako meno na to má, ale že zrovna on s jeho povahou, že by ho chtěli v Bayernu? To si nemyslím, kámo. Já víš, že to je borec, který prostě vysloveně jako útočí na vedení, je schopný prostě potrolit tyhle svýho šéfa v novinách a tak dále. To podle mě na tohle v Bayernu vůbec nejsou zvyklí. No nesu. A nestal by si to vidět? Nemyslím si, že by o tom měli zájem jako v Bayernu. Čo by bylo škoda, aby se musel vidět v německé ligy Conteho. No, já ani ne, protože by to prostě tam by furt jenom vyhrával, že jo. To je úplně, jakože, nevím, ani nějak, nevím, spojení, protože Conte prostě není manažer na Ligu mistrů, abych spíš chtěl do Bayernu někoho na Ligu mistrů, no. Nevím, Conte mě nějak extra, Conte a Bayern, to mě nějak nepřitahuje to. Mně se líbí právě to spojení Conte a Tottenham. Bych chtěl vidět, co dokáže Conte dlouhodobě s Tottenhamem. To asi ano, ale mně by se spáčilo, kdyby trénoval Conte fakt nějaký tým, který prostě
má dlhodobo ambíciu vyhrávať. Vieš, lebo on bol proste v tej Chelsea, tam vyhral ten titul, ale vieme, aká je Chelsea. Úspech, vyhádzo manažéra, zás nejaký úspech. Tam sa nezberajú trofeje dlhodobo, to nie je proste Real, Barca, Bayern, PSG. Aha. Alebo City práve teraz, hej. Uh-huh. Bol v Interi, Inter nevyhral koľko rokov titul, hej, dlhé roky. Že on to nejako vybudoval, vyhral titul, odišiel. Spurs tiež nie tým, ktorý dlhodobo vyhrával, alebo nejaké ambície, však dlhodobo nevyhrával Spurs, keď vám takto hnusne povedať. No, spíš ešte nikde nevyhrali. Alebo nikdy nevyhrali. Ale by som fakt videl Conte v takom týme, že jednak ten herný štýl, že ako by hrával, a či by to... No, hral by furt stejne, ako tým, myslíš? Že by... Tak ako co myslíš, že by tam... Takže myslíš, že by s Bayernom nedominoval, hej? No tak asi v lize jakoby jo, ale stejně si myslím, že by to nebylo úplně tak dominantní jako třeba pod Nagelsmannem, jako herně. Pod Nagelsmannem to je dominantné podle těba? Tak minimálně, myslím, co se týče držení míče a těchto věcí. Mm. A Conte by určitě nehrál na to, že pojďme držet míč. No právě, jako... to mě na to zajímalo. Děladíš Conteho, děladíš Conteho v hierarchii manažerů. Vysoko, hodně vysoko. K tý úplný topce. No. To nějak ide k sebe, nie? Že by mal akože trénovat nějaký velký klub. No za mě ne. Já bejt ve vedení Bayernu, tak o Conteho nemám zájem, protože cíl Bayernu v uvozovkách, když to řeknu blbě, není vyhrát ligu, ale ligu mistrů. Je to pravda. A Conte není manažer na ligu mistrů, nebo minimálně nikdy nevyhrál a ani tam nikdy nebyl. A vůbec se takáto myšlenka neláká, že prostě Conte v nějakom vůbec. Top týmu. Ne, protože já no, v top týmu jo, ale ne v Bayernu, já bych ho chtěl v top týmu prostě, nevím, já bych prostě chtěl Superligu, aby všichni hráli furt spolu. Takže kámo, jakože reálně Bayern prostě, tak jako koukneš se na ně jako rád v lize mistrů. Nebo dobrý, já zrovna se podívám třeba na Bayern v lize. Ale je to jediný tým z Německa, na který se podívám, víš, jakože... A určitě kvůli Contemu bych nekoukal na Bayern častějc. Takže to... Nevím, nějak extra mě to neláká. To už radši, aby šel do té Itálie, kde je to prostě vyrovnaný a tam tu Itálii si zapnu častějc, no. Ok. Takže asi tak. Nevím, ta Bundesliga je prostě neatraktivní kvůli tomu, že Bayern je jasně lepší už na začátku, víš, že vyhrajou. Je to pravda. Teďka momentálně nevedou ligu, nedaří se jim a tak dále. Je to jako v anglické lize. No ale ve finále jakoby teďka vlastně jo, ale nebo takhle. City to furt vyhrává, ale vem si, že Liverpool v jejich éře jsou vždycky ale éra Liverpoolu je něco neuvěřitelné. Jako... Éra Liverpoolu je velká věc, pozdravím Martěse. Ten to dneska schytá s tou érou Liverpoolu. Ty. Jo, éra Liverpoolu je velká věc. Éra Liverpoolu, kde má Chelsea rovnaký počet trofejí. Ne asi. To je geniálne. Ne asi, éra Liverpoolu, který hrál jeden titul. A City, no tak City nic moc, vyhrál jenom 4 nebo 5. To není éra City, to je éra Liverpoolu. Není éra, to je éra Liverpoolu a vyhráli 6 titulů versus 1. No... Nevím, o čem jsme se bavili, jakmile otevřím téma éra Liverpoolu, tak už jakože to je, chápeš. Chápem. No, takže nevím, o čem jsme se bavili, ale o tom Contem vlastně. No, jako já nevím, já bych Conteho chtěl vidět někde, jako vlastně ne někde, já bych ho chtěl prostě vidět v Anglii. Já ho klidně, ať jde někam jinam a vrátí se a jde potom, nevím, že kam by mohl jako jít, no, jako v Anglii, no. Jako do Chelsea se asi vracet nebude, do City určitě nepůjde, do United teďka taky ne, do Liverpoolu taky ne. Nevím, abych třeba by ho chtěl udělat v Liverpoolu, až tam skončí Klopp. Ne, nechtěl, protože to je dobrý trenér. Tak to ne, nechtěl, abych tam chtěl udělat Gerarda. Stevie, tyhle, legenda. No, takže já prostě nechci, aby Tottenham, abych to zkrátil a uzavřel, nechci, aby Conte odcházel z Tottenhamu. Je to top manažer a... přijde mi ho škoda zbytečně. Mm. A hlavně v jiných ligách, v Itálii kdyby šel, tak vyhraje zase titul. Je to pravda. Ale tady v té Premier League prostě to má to náročnější. Pro něj, já být v jeho pozici, tak jdu radši do Itálie. Pozbírám tam nějaký trofej a vrátím se do Anglie, až tam nebude Guardiola. Ale kde se vrátí? Zase to nemu. Ne, ale tak on, kámo, tak to se může vrátit. Možná bude volný United, možná bude volný Liverpool, může se vrátit do Chelsea, jakoby ve finále, víš co, se nebavíme letos, ale třeba za 3-4 roky, víš, jako
Nevím, ale já osobně být kontem, tak bych určitě nešel teďka do Tottenhamu. Prostě v éře Liverpoolu to má hrozně těžký, protože City nemůže porazit. Je to pravda. Takže já osobně být kontem, jdu do Itálie, tam vyhraješ nějaký trofeje, budou ti tam zase oslavovat a ty se můžeš potom vrátit zpátky do Anglie, až bude trošku čistější vzduch. Vrátit se zpátky, pohádat se s hráčmi, vynadat vedení a potom jít do Anglicka. Yes, ideál. Conte style. Jo. Ale z pozice fanouška je ideální, že je teďka v Premier League a prostě Tottenham bez ní by vůbec nebyl konkurenceschopný. Už by tam nebyl Kane, vůbec ty hráči by nepřišli. Tottenham by byl teďka devátý, že jo, bez něj. Mm. Je prakticky tam, kde Liverpool. A ty fanoušky Liverpool nás nebudou mít rádi, to je hrozné. Ne, já je mám rád, ale nejradši jako mám Marťase, ale i ostatní mám rád. Musíme si to užít, tyhle jsme před ním a teďka o dva body, že jo? Je to tak? Jako. Zkušeně. Yes. No a po další tému. Jo. No a když máš řešit na Liverpool, však klidně povedz. Ne, ani ne, a tak další, co je jako další téma? Že my jak to tady máme, jako to Palace Chelsea myslíš? Jo. OK. No, tak Chelsea vyhrála s Palace 2-1 a oba s Gallagherem dávali goly s tím, že Gallagher až na konci. A... No, viděl jsem zápas nebo ne? Nie. Já taky ne, já jsem nekoukal, já koukal na Liverpool totiž. Myslím, že to hrál současně. Taky tak. Liverpool hrál s Brightonem. A nevím, zápas jsem neviděl, ale Chelsea jako znova skoro ztratila. Chyběl jim tam vlastně, nebo až ten Gallagher to rozhodl na konci, no. Mm. A tak asi spíš pojďme ty témy asi pod tím, ne? Protože ty výsledky jsou stejně bohovně. Mm. Je to pravda. Jo. Tady jedna zajímavost. Předpokládá se, že výstupní klauzule Guardiola bude stanovena přibližně na 44 milionů liber, přičemž Chelsea s Lipskem již vedla pokročilé rozhovory. To řekl Metlo z Telegrafu. Což by mi přišlo dost divný, protože Chelsea nabízela snad 70 nebo 90 nebo něco takového letos v létě za Guardiola. A to potvrzoval i Fabrizio. Mhm, to je pravda. A nakonec nevím, jestli z toho sešlo kvůli Lipsku nebo kvůli Guardiolovi. To nevím, ale vím, že ten přestup se nakonec neuskutečnil a ta nabídka jako by fakt proběhla. Takže mi přišlo zvláštní, proč by nastavovali teďka poloviční cenu. Jako. Ale by to bylo Zenkungu, mě? A si ho celý barok udržať. Mm. O Nkunku bol tiež záujem, potom podpísal kontrakt, vypnul klauzulu. Ja viem, kámo, ale když by ti nabídli 90 a ty bys řekl, OK, tak tě neprodáme a za sezónu tě prodáme za 45, nebo za 44, za polovinu. Tak bych ho upřímně prodal teda za 90. A teda by napadla ďalšia vec. No. Že vlastne Chelsea ho stejne chcela kúpiť od ďalšej sezóny. No. No, další, no, právě. Takže to vůbec nedává smysl, že jo? Tak možná to tlačil Guardiol? Je to možný, nevím, ale ta cena si myslím, že je blbost, že bude dražší, že prostě to bude 60+. Mm-hmm. Nemyslím si, že půjde za tuhle cenu. Samozřejmě pokud je tam teda ta výstupní klauzule, tak OK, no. A zároveň další dohoda Chelsea a Lipsko, tak Nkunku už byl na zdravotní prohlídce na konci přestupáku v Chelsea. S tím, že by měl přestoupit příští léto a částka, on má, teďka Nkunku má ve smlouvě klauzuly, že příští rok může odejít za 60 milionů euro. S tím, že Chelsea plánuje zaplatit o něco navíc, aby si ho mohli koupit už teď, ale přijde i tak jako tak na konci sezóny. Ale aby si ho pojistili a nemuseli prostě v létě bojovat s dalšíma několika klubama. Takže Chelsea by si měla pojistit Nkunku a co nejdřív. Ale taky Fabrizio tam psal, že to není žádný done deal, že se to ani nemusí jakoby dotáhnout teďka, ale že se to spíš jakoby řeší takhle předem. No. Takže otázka, jestli to nakonec dotáhnout. Tak na druhé straně, jak má výkupku, tak stačí ho vyplatit. Tam se právě, že ještě pozor, řeší Pozor, ta výkupka bude platit až v létě, oni nemůžou aktivovat teďka. Jo, ale rozprával tam Fabrizio, že vlastně to bude buď výkupka, alebo že se budu bavit o nějaké nové struktuře platby. Čo by mohlo znamenat, že dají aj viacej. Ta výkupka by mohla být až v létě, ale... Já vím. Oni nemůžou aktivovat ani teď. Nechápem.
Jakože by prostě museli počkat do léta a potom tu a výkupku můžou aktivovat i ostatní kluby. A proto právě Chelsea se teďka snaží dohodnout s Lipskem jinak a dát jim dohodnout se jako mimo tu výkupku a zaplatit a podepsat to už teď s tím, že by přestoupil stejně až v létě, ale no aby nemuseli bojovat. Jasné. Zaujímavý podpis. No, mě by skôr zaujímalo, že upieklo se to takto po dvoch týždňoch, kedy bol Potter angažovaný, že to v tom má ruky, či to je opäť nejaký Baileyho nákup, pretože myslíš, že Potter si takto za dva týždne našiel Nkunkuho? Neviem, a tak toho už mohol mít vytipovaný předtím, že jo, ale spíš kde by vôbec hrál ako Nkunku? Havertz, dovidenia. No. Na tých, jako na, tých troch, desítka? Na tých troch stopérov. No na tři stopery jo, ale... A hral by tu dvojku. Bo jak, a to chápu, jako v tomhle systému je mi to jasný, ale pokud by hráli 4-2-3-1, což si myslím, že je jako reálnější. Plus, kdyby se hrál na tři stopery, tak v tom případě tam nemá místo Mount, protože tam je Sterling, Nkunku a útočník. Tak Nkunku hrálo často i na hrotě? Nebude hrát na hrotě. Jakoby určitě ho nekupuje kvůli tomu, že kupuje útočníka, je kupuje Nkunku a to je blbost, jo. Teďka koukám, že a zase hráli, hrál tam... Hráli 4-2-2 a hrál vlastně Werner, Soboslaj a v útoku byl Nkunku a André Silva. To jo, ale já koukám na Chelsea teďka. Aha. A oni hráli pravděpodobně, to vypadá podle toho 4-2-3-1, podle toho rozestavení. Na Live Sportu je zase nějaká píčovina, že to je 4-2-2-2, ale to nehráli a asi hrál Mount z křídla tady, podle toho, jak to koukám. Já si to vždycky pozerám na Wolfsport. No, tak tady, aspoň podle těch skladby hráčů to vypadá, že Mount hrál zleva, Sterling asi vpravo, nebo Sterling uče vpravo a pak tam máš Havertze, no. No takže hráli prostě 4-2-3-1, takže jako teoreticky za toho Havertze, ale furt to nemáš pozici pro Mounta, že jo? Mount ti nebude běhat na křídla prostě. No nemal by běhat. No neměl by a ani nebude, pokud tam přijde křídlo. On teďka tam hrát bude, protože Chelsea jako má nedostatek kvalitních křídel. Ale že by skupal Nkunku na křídlo? No. Jako nevím, no jako není to jeho ideální pozice. Víš, zase kupuješ hráče, co to není, nekupuješ ho na jeho ideální pozici. No podľa Wolfsport tá priemerná pozícia fakt bola, že 4-2-2-2. Takže Mount podľa mňa bol hráčom, ktorý bol akože na ľavej strane, ale často v strede a práve Chilwell James robili šírku ihriska. Čiže môžeme to aj takto definovať, ale kľudne to môžeme povedať ako 4-4-2. No jasný, no ale stejne asi Havertz po futoku nebo Sterling? Sterling alebo Mayank, Havertz viac si správa. Jo. Takže mi tak na ten možná post... budou hrát tím teoreticky, že by hráli. Kdyby hráli tímhle stylem, tak to dává smysl, tam je dost místa, no. No místa ano, jen taková, čo ta šírka je hryská a podobně, no. Nevím, jakoby... Potter hrál v Brightonu jako různýma právě systémama. A jestli někdo, někomu bych věřil, že by dokázal hrát tím systémem 4-2-2-2, tak asi jakoby jemu. Ale bude to mít hodně, hodně složitý, no. Se s tímhle prosadit i co se týče... A hlavně, či to bude v útoku, že to bude Sterling a nový útočník? Teoreticky, no. Tak Sterling tam bude určitě, že jo? No. Otázka, kdo s ním? Nevím. Já jsem spíš fanoušek toho, že prostě 4-2-3-1, 4-3-3. A je pokoj. Jo. Mně to přijde rozumnější, zároveň prostě víš, že nepotřebuješ vymýšlet píčoviny, stačí ti koupit další křídlo. A já osobně bych Nkunku a do Chelsea jakoby úplně nebral. Podle mě už je na jeho pozici Havertz a Mount, takže za mě jako zbytečný luxus mít tam třetího takového hráče. To je asi pravda, no. Takže takhle, no. United City, 6-3. Ty kokos. Já jsem viděl komentář, že je to prostě jakoby, když to viděliš dvěma, tak je to vlastně 2-1 jenom, takže jsme vlastně prohráli o gol. Že ne, že odpočítáš 3, že to je 3-0, ale je to 2-1, hej? No jasně, 2-1. No má je to, vy to viděli, že jo, prostě půlka. 2-1. Nebo jsem viděl ještě jeden komentář, že vlastně na poločasy to bylo 1-1. Je to tak, my jsme druhý poločas vyhráli. No jsme vyhráli 3-2 druhý poločas, takže jakoby,
jak nějaká dominance City tady, že jo, se pokřikují fanoušci, všichni tři. A přitom druhý poločas jako jasný, že jo, pro nás 3-2, Martial otočil, francouzský express. A v závěre zápasu, že emocie. No užívali iba komentár. Martial! Fergie time, tyjo, Martial. Kluk běhavej. Jako... Anton krásně potvrdil, že posila za 100 míčů, zakroutil tam, že jo. Žádný Obertan. Není jako o čem, že jo. Ještě jsme pošetřili Varana na druhý poločas. No, čak chudák. Tak. No, a Rondka jsme tam ani nemuseli posílat. A náš kapitán seděl na tribuně. No, kapitán úplně odpočíval, že jo. Takže jako prostě tolik klíčových hráčů chybělo. A stejně jako jsme hráli, že jo. 1-1, no, ale mě, podle mě je důležitější druhý polčas, že jo, důležitý, jak to skončíš. Jsme vezla ty míči, jak to bylo vždycky. To prostě bylo jedno, jak si hrál první polovinu sezony, bylo důležitý, jak si hrál těsně před vyhlášením. Je to pravda. Takže tady podle mě jako, je to takový jako, že, jako kdyby jsme dali prostě víc gólů na hřišti soupeře v druhém polčase. Jinými slovami to dokazuje fakt, že era City je hoax a prostě žijeme v ére Liverpoolu. No tak to je jednoznačně jako. Žijeme v éře Liverpoolu, ve který City vyhrává. Ale iba první polčas. Bírej trofé. No jenom to je jasný. No. Jako druhý polčas byl jasný. Kdyby se dávali body za polčas, tak mám jeden. Jo, 1-1. No. Takže jako... Za mě samozřejmě jako... To byla ukázka reality, protože jako... Kámo, ten fotbal prvních 15 minut, 20. Ty vole, tak tohle je jedna jazda. To bylo neuvěřitelný, jako. To bylo něco úplně šílenýho, ty vole, jakože... Kámo. Já jsem si říkal, že... Jako nečekal jsem, že bychom vyhráli, jo. Ale čekal jsem, že budeme jako nějakým důstojným soupeřem. Protože víš co, hráli jsme s Liverpoolem, který je taky silný. Hráli jsme s Arsenálem, který je letos taky silný. Oba dva jsme prostě porazili. Ale kámo, City je prostě jiný svět. Úplně jiný svět. To, jako, mně to přišlo, jak kdyby Plzeň přijela do Barcelony. Úplně. Ale že total. Víš, že ten tým vůbec na to hřiště nepatřil. Že to je, nebo takhle, jak kdyby, víš, že dorostenci přijeli někam hrát a šli trénovat proti Ačku a zahráli si proti Ačku. Víš, že prostě úplně jiná úroveň. No, bylo to jako fakt šílený, jako si ty ukázali, jsou úplně někde jinde. Za mě to nemělo skončit 6-3, ale 9-1. Takže to podle mě, jako výsledek 6-3 podle mě vůbec neodpovídá tomu průběhu. Vůbec. Ale vůbec, vůbec jako. To byla totální demolice. To mělo skončit buď 6-0 nebo 9-1. Takže jako extrémní demolice, úplně jiný svět a asi ty ukázali, že jsou prostě jako mega daleko. Haaland to zabil jako prase, že jo, prostě magor úplnej. Foden to stejný, že jo. Takže prostě takhle, spoustu fanoušků se vrátilo zpátky nohama na zem. My tady jakoby nikdy United nepřechvalujeme, protože už to známe, už víme, jak to funguje. Zároveň bych ani jako se extra nepouštěl do toho, že United, že jsou zase v krizi, že to se v píči, blablabla. Co se prostě děje v médiách? Jo, to se děje, kámo, ale prostě furt jsme před Liverpoolem a bod za Chelsea, tak je zase krize tady, víš co. A navíc prostě máme už 3 těžké zápasy za sebou. No. A to je 8 kol za námi, máme 3 těžké zápasy. Jo. Jako velmi těžké. Jeden. Velmi těžké. No jasně. Máme vlastně první, jakoby taky ty tři momentálně asi nejsilnější, víš, že City jsou prostě blázni, Liverpool je jako nejsilnější, dejme tomu před sezonou, Arsenal momentálně vede ligu, že máme v úvozovkách jakoby nejsilnější letos. Ale jen dodám, že pojďme si upřímně, keby ti někdo povedal před sezonou, že do zápasu Arsenal, Liverpool, City, budeš mít 6 bodů z 9, tak to bereš všetkými. Okamžitě, 12. Okamžitě beru. Okamžitě, chápeš, takže asi mělám, že teda jsme na tom OK. Protože podle mě budeme mít velký problém so slabými mužstvami, které budou bránit proti nám. Protože naši krídelníci a 1-1, to je jakože velký průser, to je tragédia. Čiže podle mě budeme mít obrovský problém právě so slabšími supermi, jako je právě Brentford a Brighton a podobně. Ale stále bereme papírovo, že budeme v těch zápasoch favoriti, že body se tam nějaké budou získávat, hoci to může být trápenka. Ale nie je to určitě taká tragédia, jaká zrazu vybuchla na internete.
Ale to vůbec, vůbec. Za mě jako úplně v klidu, já jsem čekal, že ten zápas prohrem, nečekal jsem, že to bude takhle demoliční, že si ty budou takhle dominantní a jasně lepší, ale ve finále prostě jsou to, hrál se o 3 body. A za mě, kdybychom získali bod, tak by to byl zázrak, ale furt bychom měli jenom o bod víc. Mm-hmm. Víš, jakože furt by to byl bod jenom, no, tak dobrý, tak máme o bod míň, než jsme možná mohli mít. A no, takže za mě jako žádná jako tragédie to není, samozřejmě se City se neprohrává hezky, ale já už jsem asi pryč tyhle ty, že ty vole, dostali jsme v derby a tak, já to prostě beru čistě, prostě 3 body. Jo. Víš, že jako jestli jsme to prohráli ze City, upřímně, jako je mi to asi jedno. Že nebo takhle, kdyby jsme to takhle prohráli třeba s Arsenálem, s Chelsea nebo tak, kdyby si řekl, ty vole, to je fakt blbý, to bych byl asi víc nasranej. Ale prostě to City beru, že je úplně jinde. To je prostě, jak když jdu hrát, jsem hrál Fifu s tím, s Mariem. To prostě víš, že nemáš vůbec žádnou šanci vyhrát. A prostě prohrál jsem snad 5 nebo 6-1. No ale byl radost, že jsem dal toho gola, že jo? Že jsem věděl, že nevyhrál. Už před zápasem věděl, že nemám vůbec žádnou šanci vyhrát. To není možný. Je tomu týpkovi skoro nikdo nedá gola, že jo? Má nejlepší obranu tady. Já jsem s tím hrál a dal jsem mu gol. Sice jsem prohrál, možná to bylo i 6-7-1, nevím teďka přesně kolik to bylo, už je to třeba 2-3 měsíce zpátky. Ale dal jsem mu gola a já byl happy, že jsem mu dal gola. A podle mě tady v United to jako bylo dost jako podobný, že prostě ta úroveň těch týmů je úplně někde jinde. Počkej, když další týden budeme nahrávat video z Fifi, pozvím Prážu proti mně, Práže to drtí jako blázen, já to absolutně nevím hrát, dám jeden gól a budem vyskakovat jako blázen. Počkejte na to. No, ty vidíš, to bychom vlastně, když budeš mít tu Fifku, bychom mohli spolu ťuknout. No jasné, tak já to chcem jakože video robit normálně z toho. No, tak můžem. No, tak jasný. To ale bude hrozná demolice. Já vím, že to bude demolice, ale povím přesně tuto výhodu. Kámo, já si dám za Slávě, stejně tě porazím. Já povím přesně tuto výhodu, že si podal ty, že dám gól a budem šťastný. Já si dám za Slávku a budu taky happy. Dobre, tak to, no, nějaký handicap musíš mať prostě, ale víš, že s jednou rukou hrať alebo něco. Tak s jednou rukou to nejde, že jo? To byl vtip. Aha. Já už jsem zkoušel hrát třeba UFCčko poslepu a vyhrál jsem. Jsme hráli s kámošem, jsem se musel otočit zádama k tomu a hrál jsem poslepu jenom podle zaplýho zvuku, že jo. A stejně jsem vyhrál. Je to tak, jak cítíš, a to v tom UFCčku jsem úplně nabitý, jakože ve FIFA ani zdaleka tak dobrý nejsem. Co jední dvě ty hry, co hrajou. A jako kdybys mě kámo porazil v UFCčku, ty pičo, tak to by byl jiný svět. Myslím, že ano. Ty to hraješ? No nehrál jsem to strašně dlouho, ale 4 alebo 3? 4. Tu moc nemám rád. Já jsem ji na začátku taky neměl rád. To je také strašně neprehliadné a prostě... No právě, že jakmile se to naučíš, tak je to mnohem lepší. Že ta 3 je prostě taková... Na začátku jsem říkal to stejný, jak jsem přecházel. Tak mě ta 4 nebavila, ale pak jak jsem ji začal hrát, tak je to fakt mnohem lepší. Ako jsem tu 4 hrál veda, hlavně cez Vianoce, ale mě to fakt přišlo také úplně od věci, no. No, tak můžeme dát, ale kámo, v UFCčku nemáš absolutně jako žádnou šanci, to je jako... To... Můžeme to pak streamovat třeba na Hero, že jo? Hm? Why not? Why not? Tak jo, co tam máme dál? Nebo chceš nějak ještě k tomu zápasu United City, ještě se k tomu nějak, jako můžeme se... Já bych som ještě povedal jednu věc, že samozřejmě po bitke každý generál, ale... Možno také zrkadlo pre ten Haga, ako ja ho nechcem kritizovať, pretože s touto zostavou porazil Liverpool a Arsenal, ale ukázalo sa, že jednoducho asi na to, čo chcel hrať, respektíve na to, ako sme hrali, to jednoducho bolo podľa mňa až moc slabé v zálohe, moc ofenzívne, že jednoducho ja by som si vedel predstaviť, že by Eriksen nehral v tomto zápase napríklad. Ja viem, že on mal asi inú predstavu, že jednoducho vyšlo to proti ním, že chcel držať loptu, on to aj sám povedal, že hrali sme bez viery, hej, bez nejaký, úplne, že boli posratí, čo bola pravda, ale jednoducho, ako McTominay, Eriksen to šlo ako nôž maslom. Akože brutálne. Kdyby tam byl Casemiro, jak je to asi o něco lepší, no. Ja viem, že to vyšlo proti Liverpoolu a Arsenalu na druhej strane. Keď sa pozrieme na to, že kto ako dokáže vykrývať priestor, tak McTominay je silný v osobných súbojoch, ale dokáže vykrývať priestor, dokáže brániť, ako Casemiro v tomto úplne, akože pre mňa o 5 levelov vyššie. A ja viem, že si to McTominay zaslúžil to miesto v tej zostave. To nevravím, že nie, ale podľa mňa také zrkadlo, že jednoducho
No nedá sa hrať takto proste proti tým veľkým ústom, zvlášť s našim týmom aktuálne. Môj názor. Ja si to nemyslím. Ja si myslím, že City je v tomhle iný príklad. Ja si myslím, že tahle sestava je v pohode, jenom vymieniť Casemira za McTominay. No to už je veľká zmena. To je hlavne tá zmena, o ktorej ja rozprávam. V podstate dá sa povedať. Tak ty si mluvil o Eriksonu, že by som nechal hrát. Ja naopak jo. No ja si viem predstaviť, že by Eriksen nehral. To si fakt viem predstaviť v tomto zápase. Ale už keby ja som mal niekoho meniť, tak McTominay. Ja si sa ktorý tam proste lietá hore, dole, vieš, ako on povyhráva súboj, ja neviem, ale akože viem, ale Casemiro povykrýva tie priestory. A to nie je, že prišiel na ihrisko a bol nejako kľúčový alebo niečo, ale neviem, no. Na jednej strane asi dobre, že má nejakú predstavu, čo chce hrať. Že sa snaží, alebo snažil aspoň minimálne v hlave, že tak ideme trochu držať loptu, nejdeme vyslovene betonovať, ako keby nás trénoval niekto, že proste už od úvodu je jasné, že ideme uhrať 0-0. No ale to tak kámo bylo, že my sme sa vôbec nedostali. Ja viem, ale podľa toho vyjadrenia ten Haga to nebola jeho myšlienka. Ne, to nebyla, vieš. To nebyla, ale hráči sú zvyklí na to, jakmile proti ním nabehne City, tak sú zvyklí nehrát. Jo, no presne, ale poviem si úprimne, keď si pamätám tie zostavy, možno s výnimkou jednej zostavy Joseho Mourinha, kedy fakt bol ofenzívny v nejakom zápase proti City alebo Liverpoolu, tak kámo, mi tam vždycky dali trojicu stopérov. Tam hral Wan-Bissaka wingbacka v takýchto zápasoch. No jasne, no. Vieš, takže toto je na druhej strane možno také plus pre toho ten Hag a na druhej strane možno fakt, že ešte trošku viac defenzívny prístup by tomu možno viacej sedel. No akože, po bitke každý generál, ťažko povedať, ako by to dopadlo, keby tá zostava bola defenzívnejšia, neviem. Čo je teraz lepšie, že chceme hrať niečo, alebo radšej trošku ešte viac defenzívne, neviem. Neviem, ja v zápase ze City bych proste hrál určite ako defenzívnejc, jo, to je taký ten zápas, proste Solskjær třeba, jestli nieco uměl, tak to byly tyhle zápasy, no. To je pravda, no. Že to mi tak ešte napadlo, no a ešte mi tam mali Haalanda, ktorý vlastne povedal jeho otec. Prvá voľba City, druhá voľba PSG, tretia voľba Real. Tvoj názor na to? On dokonce tam ešte Haaland, neviem, jestli to bol Haaland nebo jeho táta, ešte k tomu říkali, že měli bodovej systém, podle kterého si vybírali klub. Což je za mě jako geniální. A vysoce překvapující, když víš, že slyšíme nějaký ty vyjádření fotbalistů a tak dále, tak tohle je vysoce překvapující. Ako bol nastavený ten bodový systém? No, že měli body a nevím přesně, jak byl nastavený, ale že měli body, podle kterých se rozhodovali, dejme tomu, koncepce klubu, bod, dali, nedali. Víš, že ofenzivní fotbal, dlouhodobý trenér a tak dále. Já nevím přesně, co tam bylo za body, ale takhle si to já představu. Ale že měli prostě bodový systém a dávali si tam nějaký body a že City z toho vzešlo nejlíp, takže proto si vybrali City. Určitě jeden z těch bodů byl i plat, že jo? Ale nebylo to prostě jenom o tom, byl to jeden z mnoha bodů. No a vybral si teda jakoby nakonec City s tím, že druhá měla být Paříž, ale tam v momentě, kdy zůstal Mbappé, tak to jako úplně padlo. To dává smysl. A Real byl až jako, no za mě úplně ne, kámo. Za mě Mbappé i Haaland úplně v klidu by mohli hrát spolu. Úplně jo, tam tak o to, že Messi nemá na lavičke. Tak kámo, jako určitě bych upřednostnil Haalanda s Mbappem před Messim i Neymarem. Coldway. Ale jako, no, určitě. A to už je asi jedno, jestli by tam hrál Messi nebo Neymar, ale v momentální formě asi spíš Neymar. Ale jakože určitě dvojka Haaland, Mbappé by posadilo kohokoliv momentálně na světě. Tam jediný, kdo by jim konkuroval, tak je Lewandowski. Nějak nikdo. No aspoň z mýho pohledu, nevím, kdo jiný by jim jako měl konkurovat. Nikdo za mě, jenom Lewandowski. Asi jo, no. Já to pozerám tak, že už by prostě Paríž byla, je silná vpredu, že toho Haalanda vyslovně nepotřebovali. Ne, to jako jasně, že ho nepotřebovali, ale víš, co je to Haaland, že jo, je to prostě generační talent, stejně jako Mbappé. No, to zase jo. Takže ale z jeho pohledu chápu, že si vybral City a Real až třetí pro fanoušky Realu zase samozřejmě těžký, jako určitě to uníst, protože známe prostě fanoušky Královský Realu, velkoklub. Královský velkoklub, když je někdo odmítne, tak už je za žádnou cenu nikdy nechtějí a jsou odpad. Pozdravím Mbappého.
chudák jeden. Takže... Tiež sa ti zdá, že hype Mbappého opadol? Alebo to je len môj pocit? Je to tak, ale to je kámo hodně kvůli tomu, že Haaland drtí v Premier League. A prostě to, že drtí v Premier League, tak to je braný úplně jinak. A nemyslíš, že to je právě způsobené tím, že odmítl Real? Taky, no jasně, hrozně, no jasně. Je to tím způsobený, že zůstal. A kdyby odmítl Real a šel někam jinam, tak by to bylo v pohodě. Ale francouzská liga fakt nikoho nezajímá. By byl určitě na očích. Ale tak ostal v PSG, že borec má 10 zápasů, 11 gólov, gól každých 73 minut. Mhm. A prostě reálně o tom ani nevíš. Mm-hmm. No nevíš, protože je to prostě francouzská liga, nikoho to moc nezajímá. Hele, Mbappé začne být aktuální. No jasně, Mbappé začne být aktuální ve vyřazovací části Ligy mistrů. Tam pokud se mu povede jeden, dva zápasy, tak bude zase vynášený, že zase zpátky. Přitom on má letos výbornou sezonu, stejně jako měl ty předchozí, kdy ho všichni chválili. No jasné. On je furt jako nesmyslně dobrý. Je frér jako prase. To je pravda. Ale momentálně jako Haaland díky tomu, že to drtí v Premier League, což je úplně samozřejmě na úroveň, tak je branej mnohem víc, ale za mě prostě jsou s Mbappém úplně na stejno, oba dva jsou to generační talenti a uvidíme, kdo nakonec na tom bude lípnout. Mm. No a potom tu máme další dvě ty podtémy, to asi taky posledné, které tu máme, a to je Ronaldo konec kariéry. S touto myšlenkou přišel Antonio Cassano, který je známý takovýmito kontroverznými rozhodnutiami. Parafrázujem, povedal niečo: Ronaldo vyhral všetko, je to fenomén, ale mal by ukončiť kariéru. Tako všechno vyhral už v Reálu, že to nemusel chodiť ani do UV. Čo hovoríš na to? Neviem, Cassano je úplnej magor, že jo. To je jak kdybych bral vážne tyhle šopaholik Adel. Mne prišlo, neviem kto to síce je, ale mne prišlo vtipné, že proste borec reálne odohral, ja som to rátal nejakých do videa nejakých 300 minút alebo 270 minút v Premier League, čo sú vlastne 3 zápasy, nedal ani gól a na základe toho má končiť kariéru. Potom som si porovnal Messiho v minulú sezónu, kedy do polovice októbra nedal ani gól ani asistenciu a on končiť kariéru nemal. Čím samozrejme, ja nežiaľam niečo proti Messimu alebo niečo, ale jednoducho za mňa... No máš na sobe dres Realu, že jasný si zaujete. Ale je faktom, že jednoducho Messi má bublinu chránenca. Že co? Akože proste je chránený od takýchto vyjadrení. No jasne. Ale tak to je tým, proste jak fakt. Vystupuje. To je proste fakt. Jasne, že to tak je, tak samozrejme. Ale a zároveň má jednodušší ligu, má ale mnohem lepší tým, má mnohem lepší podmínky na to, akože bejt lepší. Ronaldo si vybral zbytečne složitou úlohu. Jakože... Víš, že prostě z toho Juventusu tehdy mohl si počkat a mohl tam zůstat ještě rok a mohl jít někam prostě jinam, kde by to měl jednodušší. On si vybral hrozně složitou úlohu a úkol v tom United, v nefunkčním United. No a tu minulou sezonu měl prostě dobrou. Měl prostě dobrou tu minulou sezonu, dával ranec gólu a za mě to bude stejný letos. Já třeba to, že nehrál proti City, jsem úplně očekával. To každý asi. No, ale stejně tak očekávám, že ty menší zápasy prostě bude hrát. No mal by. Já jako si nedovedu představit. Představit Rashforda do plné obrany. No taky ne. Ty vadí ten borec, ty pičo, nechápu, jak Rashford vyhrá hráče měsíce. No a hrozná prdel. Vůbec se chápu, ty vole. Ten borec prostě měl dobrých, ty vole, 20 minut. No, to je jedno. No, to je jedno, to je prostě. No, ale jako je to úplný nesmysl, kámo, tyhle furt. Hele, Ronaldo prostě táhne. A když chceš, aby se o tobě mluvilo, tak řekni něco o Ronaldovi. No. Mm. To je celý prostě. A i dal něco negativního. No jasně, něco negativního, jinak nemůžeš ho chválit, to můžeš chválit jako nevím koho. Tak aktuálně Haaland asi. No, Haalanda třeba. Jako, samozřejmě nemůžeš Ronaldo chválit, musíš ho kritizovat. No a když ho budeš kritizovat, tak dostaneš pozornost. Mm, je to asi pravda, no. A o to Cassanovi šlo, hele, bavíme se o něm i tady v Čechách. A je prostě spokojený. A je prostě prdel, že Ronaldo dal v minulé sezóně nejvíc gólov mezi všetkých deviatok, já to pravidelně opakujem. A že čo to je zvyšné deviatky, že oni nemusí končit kariéru, jakože Harry Kane nekončí kariéru v 30-tky, víš, jakože trošku s nadsáckou samozřejmě, ale chápeš, no, jakože keď má nejlepší útočník minulé sezóny po
jednom mesiaci alebo po dvoch mesiacoch končí kariéru, tak akože čo tí mladší borci, no potom? No to by mě skončilo, hlavně by mi už všichni přestal s fotbalem, se rovnou mohlo přestat hrát. Právě, jako nepovím, když mal dvě sezóny úplně od prdele, tak si povím OK, tak nemá možno už na top level, éra Ronská je v prdeli, však stále tu máme éru, koho teraz, Podolského, a nech ide někde do menšej ligy a tam si nech si dokope kariéru a tam dá ještě veľa gólov, ale koko Borec za minulý sezóny je najviac gólov medzi všetkých deviatok, potom dva mesiace nedá gól a on má končí kariéru. Kámo, no to jsem dneska úplně odpadl. My jsme nahrávali ten druhý podcast, to jsem mi teďka připomněl, mimo hřiště, ne? Mm-hmm. A vytáhli jsme právě téma, že United City, ne? Mm-hmm. A Švanci, co tam zandal, hej? On tam zandal, že je podle něj problém ten Ronaldo, že je na lavičce. A já úplně už, já kurva Švanci do prdele, děláš si prdel. Takže Ronaldo může za to, že prohráli ze City 6-3, i když ani nebyl na hřišti, tak kámo, tak moc se ti ne, kurva. Já samozřejmě se začal smát, že říkám, to už nemůžeš ani myslet vážně, nejhorší by to myslel vážně. Říkám, Švanci, mám tě rád, tyhle, ale s tím Ronaldem někdy fakt, tyhle, to je ještě crazy, tyhle. Takže já vždycky... Já jsem prostě taký obrázok... Tohle byl fakt vrchol, tohle byl úplně jakože... To byl vrchol, jakože... Hele, já jsem tam zvyklý, že vždycky, jako když se tam bavíme o Ronaldovi, tak vždycky všichni říkají, že má končit, že už je starý. Ale tohle mě dneska fakt rozbilo, že se z toho poprvé začal jako smát. Já říkám, ty vole, jako to bylo hodně dobrý, no. Jo, já jsem taky viděl obrázok, že United prehráli. Hrál Ronaldo? Áno. Nepresuje, iba do 16-ky, nebehá, je starý. A keď náhodou Ronaldo nehrá a United prehrajú, tak proste presne vymyslí si to, že ničí kabínu, sedí na lavičke, vie, že príliš arogantný a podobne, vieš. Ronaldo z toho nemôže výjsť proste ako dobrý človek, respektive ako dobrý futbalista. Pretože on môže vlastne za všetko, že proste keď De Gea zrobí chybu, tak sa to môže Ronaldo, lebo na neho cez polčas nakričal. De Gea sa z toho posral, vieš, a už na to môže Ronaldo. Takže je to, tak. To je neuveriteľné, fakt s tým Ronskom je to jadná jazda. A akože úprimne, že Ronaldo je brutálny profík, že psychicky je nejako nastavený a že takéto reči asi nerieši, kámo, ale ja akože kámo, to musíš cítiť, to na teba pre mňa musí akože trošku aj doľahnuť, ale musíš to mať niekde v hlave. Ja neverím, že to jo, dokážeš a úplne myslím pustiť. Si, že to na ním je i trošku vidieť, tá frustrace. Je na něm trošku vidět ta frustrace, on by potřeboval se chytit, jako já vím, že dával v evropský lize gola, ale teďka ve čtvrtek doufám, že bude hrát a že nějakýho gola dá, protože potřeboval bys teďka chytit, dá tam nějaký 2-3 góly, ať prostě drží hubu všichni. Mm. Určitě ano, lebo to je jakože no neuveritelné, jakože s tým Ronskom to je fakt prdel. Je, to je fakt prdel. A pri Ronskovi ještě ostaneme a to je právě myšlenka, kterou jsem já nějak začal, že možno trošku pôjdeme aj k Barcelone, ale jednoducho, že United, opäť hovoríme o tom, že je v prestavbe, hej, nová éra, čtvrtá, hashtag 4. Dúfam, že až si jednou budú stavieť barák, to nebudú ďalej lidi, co prestavujú United. Je to pravda? Tam inak nikdy bydla nepôjdu. Ale jednoducho je fakt, že sa proste nejakí hráči prišli, konečne nejakí odišli, Phil Jones nie, a jednoducho neočakávame od United aj tak nejaké veľké veci v tejto sezóne. Aj tá top 4 to nie je taká, že samozrejmosť. Pretože jednak hráme v Premier League a ten káder fakt nie je ešte dobrý. Mm-hmm. To sú jednoducho fakty. A mňa táto myšlenka práve napadla ešte pred zápasom z United, kedy som videl zostavu, že práve preto, keď top 4 nie je samozrejmosť, top 4 jednoducho je tam náročne sa dostať, lebo tam chce byť strašne veľa tímov. Ronaldo asi úprimne nezapadá úplne, nie je to úplný útočník, ktorého by asi Ten Hag chcel, to sa asi tiež úplne že zhodneme, samozrejme kvalitu má, ale nie je to úplne jeho typ. Že či by jednoducho fakt nebolo vhodnejšie toho Ronalda sedieť, dá ho na lavičku a jednoducho, či nie je nakoniec chyba, že veľké neprišiel fakt útočník pre Ten Haga, koncepčný útočník, ktorý by tam proste miesto toho Ronska hrával. Nebyl kdo. To je, to mi samozrejme napadlo, ale padali tam nejaké mená, že United sa zaujíma o Šeška, o toho. To tam proste padalo, pretože skočím do tej Barcelony, že jednoducho
Poďme si úprimne, v Španielsku dokážeš vyhrať aj bez koncepčnej práce, myslím si ja. Tam to pre mňa nie je až tak dôležité viť Real Madrid, ktorý nie je etalónom koncepčnej práce a stále drti. Barcelona aj bez koncepčnej práce stále bude v Lige majstrov. Hej, čiže oni proste, aj keď oni môžu mať teraz toho Lewandowského, ktorý je v úvodzovkách starý a nezapadá do koncepcie alebo niečo. Oni proste môžu tam mať nejaké krátkodobé riešenie. A ako čím nezapadá do koncepcie? Ako nemyslím tým štýlom, že tie sa hovorilo minulý rok, že Barca ide do prestavby, že hrajú Pedri, Gavi, hej, ostal Franky a je tam ako Dembele, jo, je tam Ferran, je tam Fati, je tam Rafinha. Proste Barca prešla veľkou prestavbou. Jo, s tím souhlasím, ale jako víš, že já nepočítám s tím, že Leva bude hrát rok, dva, já počítám, že on bude prostě tam drčit 4 roky v Barse, úplně v klidu. Jo, jakože možno Barsa nie, jakože Leva úplně vhodný příklad, ale jednoducho, že je tam starší hráč, který nějako ťahá tu prestavbu, hej, je tam nějaká hlavná hvězda, ale jednoducho, fakt tej Barcelone prostě nepotřebuješ, že Barsa je bez Lewandowského, s Braithwaitom na hrote bola v prvej štvorke a mala vždycky istotu nejakej ligy majstrov a jednoducho bola relatívne blízko Realu Madrid, kdežto v United takéto niečo, poviem to, možno fakt aj ani s tým Lewandowským by tam nemuseli byť v aktuálnej Premier League. Jako kde? V top štvorke Premier League. To je otázka. No, je to otázka, že či proste nebolo lepšie fakt niekoho priviesť, pretože inou ako koncepčnou prácou si ty nedobehneš. A my proste tými lepeniami, všelijakými krátkodobými riešeniami si ty zrejme nedobehneš. No jasne, ale ty během tý koncepční práce nemôžeš byť šestej, že jo? Ty potrebuješ skončiť v top 4. To je síce pravda, ale je to náročne skončiť v top 4 v Premier League. Ale je mnohem väčší šance, že v top 4 skončíš s Ronaldem, než bez nej. Jako to za mě jako je jistý, že je větší šance. Ale zase podívejme se na Arsenal. No. Kvím, neboli v top 4, boli piaty. Stále boli ale pred United a nemali Ronska. Behal tam Lacazette s Nketiahom. Chápeš? No jasně, ale tak protože ten tým taky jak dlouho se a kámo, hlavně byli to v sezóně, která byla úplně tragická, byli před United. A i tak byli za Chelsea, která byla hrozná, a za Tottenham, který byl úplně průměrný. Jako v minulé sezóně, myslíš? Ja sa spávam o minulé sezóne. OK. Vieš, že proste... Ja akože nie som fanúšikom toho, že Ronaldo tam nemá byť alebo niečo. Len tak som sa nad tým akože zamyslel, že jednoducho, už keď ideme hrať tú koncepciu, hej, a proste fakt tá top 4 je veľmi náročná, že my jednoducho nepotrebujeme vyslovene až tak taký úspech dosiahnuť. Že jednoducho, Barca v tej top 4 bude, či má, nemá koncepciu, vždycky tam bude, ten úplný štandard si splní. Je v Lige majstrov a je tam. United to má náročné, či už je tam Ronaldo, alebo nie je. A jednoducho Ronaldo tu fakt o rok už nebude. To sú jednoducho fakty. To ja strany som o tom přesvědčený. Ja teda som. Tak idem do sásky. Či to bude Roncek na rok? Aha. Môžeme. Ale dajme to formulácia do konca prestupáku. Lebo on novú sezónu možno začne v United, vieš? Chápu. Tak jo. Čekaj, ja to tam jdu psát. Čekaj. No, OK, takže dávam tady... Ronaldo přestup. Dám Praža, říká, zůstane v United. Velko říká, odejde. Dávám tady do závorky konec letního přestupáku. Tak, no a uvidíme. Já si myslím, že Roncek jako zůstane, že... No, myslím si, že zůstane, protože momentálně tam nevidím jinou variantu a jasně, teďka se to zdá jako nepravděpodobný, protože nehraje a tak dále, ale myslím si, že dřív nebo později v té sezóně on jakmile tam pustí pár gólů, tak prostě hrát bude. A co dáš na tu myšlenku té prestavby? Vy ten Arsenal? Hele, mně to nepřijde jako špatná varianta,
ale takhle, možná, že kdyby přišel útočník v létě, tak bych řekl, OK, může si s Ronaldem dělit minuty půl na půl. Mm-hmm. Ale pustit ho úplně je prostě úplný nesmysl. Ty zbytečně zbavíš hráče, který ti zajišťuje góly. Nemusíme se bavit o pustění, ale o té minutáži minimálně teda. Jo, o té minutáži s tím, to jsem úplně v pohodě s tím. Jenom za mě se hrozně kouká na to, že Ronskov je 37, ale on minulý rok dal prostě víc gólů jak Kane, ty vole. A to není o tom, že je mu 37, takže musí končit kariéru. Za mě může být úplně v klidu další 3 roky. Mm-hmm. Jakože víš, že za mě to... Já nevím o tom herném štýle. Věk, já... Prosím? Já nevím o tom jakože herném štýle, že už když se robí prerábka, to... takže či se nemohla robit už jakože poriadně. Hele, to určitě. A já bych byl úplně v pohodě s tím, kdyby se Ronskovo minuty dělily s nějakým útočníkem, který by ten Hagovi seděl do toho stylu jakoby víc. Mm-hmm. A vůbec bych se tomu nebránil, ale momentálně taky útočník není. Rashford je prostě průměrný útočník, Martial je ten běhá ještě méně jak Ronaldo. Jako v čem Martial sedí do stylu víc? No, já se nebavím, jako čem... já nejsem těž fanoušikom Rashforda a Martiala. Na hrotě, no právě, ale víš, že Martial prostě hrát můžeš, jak to je nejlínější fotbalista v Premier League, to je jako jediný nejlínější byl Ezo, co tady hrál. Prostě víš, ten borec jako to má prostě úplně na párku. No a kdo jakoby tam nikdo prostě není. Takže to je jakoby první věc. V momentě, kdyby byla varianta, jenom nevím kdo, já ani ve světě nevidím nějakou devítku, která by ho dokázala, jako víš, furt potřebuješ nahradit 20 gólů. To je raketa v Premier League. To je hrozně moc. Takže víš, že to nemůžeš prostě si říct, OK, dáme tady šanci Moukokovi. No ne. Víš, že tvůj cíl stejně musí být top 4, ty se potřebuješ dostat do té top 4 a nemůžeš si říct úplně, že no, okay, musíš se, tady samozřejmě to musíš, to s tím jakože souhlasím, ale jednoducho, ty se tam nemusíš dostat s jedním ani s druhým, chápeš ma? No nemusíš, ale podle mě tím, že tam budeš rok... hrát s nějakým juniorem, tak z toho úplně vzdáš. To nemusí být junior, to může být fakt nějaký jiný útočník. Vieš, a že proste povie si, OK, tak teraz nám to s týmto útočníkom nevyšlo, ale zaznamenali sme herný progres, ja neviem, v obrane, aj ten borec sa celkom v útoku chytal, jednoducho, OK, je už rok v Premier League, môžeme ísť ďalší rok zase o stupienok vyššie. Hele, teoreticky, kdyby ten útočník byl tady, tak jo, ale žiadny konkrétny meno nemáme. No, viem, že nemáme, to sú jednoducho fakty. Hmm. A možno tam aj nikto nebol v lete, ja neviem, ja sa nad tým tak zamýšľam, že ty vole, keď toho Ronska tam teraz vidím, ak tam sedí a tak si poviem, že ako dobré, rok tu pohrá, ako vravím, ja nečakám, že ostane. Rok tu pohrá, ale my sme vlastne v tomto smere progres vpred neurobili. A tým nevravím, že ho urobíme s Rashfordom a s Martialom vpredu. Mm-hmm. Jo, asi dává to smysl. Za mě by dávalo smysl, kdyby přišel ještě jeden útočník a dva roky si dělili minutáž. Mm-hmm. To by mi dávalo smysl a to bych třeba chtěl vidět v létě, aby přišel nový útočník a dělal si minutáž prostě s Ronaldem, protože já nevěřím tomu, že Rashford může být útočník číslo 1. Ani jo. A Martial už vůbec ne. Teda. Rashfordovi verím do těch breakových situací. Jo, Rashford je v pohodě na křídle, ale já nevím, jako, že by Rashford měl být prostě nějaký tahoun nebo klíčový hráč. Hele, třeba mě ještě překvapí, jakože jo, já prostě... Co jen myslím, že to je útočník, se kterým budeš vyhrávat tituly, no. Mm. Je to prostě dobrý hráč, ale chybí mi u něj taková ta jistota, že víš, že tam prostě šoupne 20 gólů. No, to určitě ano. Takže asi tak, no. Liverpool, Brighton. Brighton začal mega dobře, já jsem na ten zápas koukal, ty vole, no. Ale bohužel to kluci nedotáhli, no. Co ty k tomu zápasu? Nebo obecně k Liverpoolu? Trossard, Welbeck, to byla dvojica, Andy Bergkamp. To bylo něco neuvěřitelné. Dáňa je král. Ty tam prostě jazdili. Obrana Liverpoolu, opět Trent pozdravujeme, Van Dijk pozdravujeme. Bylo fakt špatné. Fakt, ale že brutálně. Nedostupovanie, osobné souboje, hrozné něco. Pozerať na Souhlasím. Tento Liverpool je fakt bieda, hlavne dozadu. A čo ma ďalej sklamalo? Záloha Fabinho, Henderson, Thiago, ktorá tam bola, neviem či od základu, alebo tam potom išiel na polčas miesto Carvara, už si nepamätám.
Nene byl v základu, Carvalho hrál. Carvalho hrál vpredu. Carvalho hrál vpredu. Nič. Najskúsenejšia, najlepšia záloha Liverpoolu. Nič. Ako za mňa toto bolo ešte možno väčšie sklamanie, ako ten Van Dijk s tým Trentom, o ktorých vieme, že nemajú formu, ale ešte na začiatku som taký, no tak chýbajú im záložníci, hrá tam Elliot s Milnerom v tom Liverpoole, tak možno to je problém. Teraz tam bol Fabinho, Anderson a Thiago a nič. Ako bieda. To, jako mě to upřímně jako taky překvapilo a já si moc nedovedu tyho vysvětlit, čím je to, že Liverpool šel takhle dolů. Za mě psychika. To není... prostě nemůže ti 11 hráčů z základu hrať zrazu zle. Plus lavička. Hmm. Nemůže. Že prostě konec té minulý sezony, no, že to zase nezískali trofej, že zase byli brutální. Prostě Liga majstrov. Možná si nevěří, no. A i ta Premier League nevyšla, Liga majstrov nevyšla, nějaká deka na nich spadla ťažká alebo niečo, ale no. Prostě Trent je vynikající obranca. A ani dozadu nebol až taký zlý, ako je teraz. Lenže teraz nehrá ani dopredu a už robí strašne na chyb dozadu, tak sa to vidí. Hej. Yeah. Van Dijk, akože borec je posledných 5 rokov možno najlepší stoper na svete a zrazu nevie dostúpiť hráča. V Salah nevie dať gól. Vieš, to mi príde ako strašne také, že zvláštne. Ako to, že Matip by ešte nehral nejako dobre, človek si povedal, tak vždycky bol zranený. Minul sa to mal dobrú, to bola tá jedna a teraz OK, opäť hrá ten svoj pojem priemer alebo niečo, ale títo hráči, ktorí ťahali Liverpool, že zrazu sú takto v prdeli. Neviem, no tam niečo psychické musí byť a neviem, ten klub má pre mňa veľmi ťažkú úlohu. To jo, no, to souhlasím. Jako, ono to fakt jeho jediný vysvětlení by dávalo smysl právě to, že prostě na ně dopadla ta deka, že si prostě nevěří po tom, co měli jako skvělou sezónu, ale bez trofejí, nebo dobrý, vyhráli FA Cup, League Cup, ale to nikoho nezajímá, nezajímá to ani ty hráče Liverpoolu upřímně. Mm. Nikdo ti nebude říkat, ty vole, jo, hele, tehdy v roce 2021. Máme to takový ten FA Cup. Koko, se jsme zvolili ten FA Cup. Je to krása, viděl jsi to. A League Cup k tomu, double. Nikoho nezajímá, na to si nikdo nespomene. Víš, takže prostě vzpomeneš si na Premier League, Ligu mistrů, zbyt ostatní soutěže prostě nezajímá nikoho. To je takový to chvilkový, jestli řekneš, taká cena útěchy, ale ve finále ti to je vlastně jedno. Nebo víš, kdyby teďka Tottenham vyhrál ten FA Cup, League Cup, tak OK. Kdyby United teďka vyhráli FA Cup, League Cup, tak OK. Ale nebo i Arsenal, víš, tak jsou to prostě týmy, který jako nejsou na tom vrcholu. A Liverpool reálně byl na tom vrcholu. A v tu chvíli už tě nezajímají League Cupy ani FA Cupy. Je to pravda. Je to tak, no. Je to tak a... Hele, upřímně nevím, já si furt věřím tomu, že Liverpool se zvedne, že v té top 4 budou, ale myslím si, že a ten... A čeho podle těba akože zvedne ten Liverpool? Pretože ak tam je tam fakt nevidím hráča, ktorý by to mal nejako zvednúť. Ako Salah, výnimočný hráč. Ale kámo, přirozená kvalita. Myslíš? Ja si myslím, že přirozená kvalita, že proste oni sú přirozeně silní. A že tam bude stačiť jeden šťastný zápas, chytnú sa a... No, ja som si to práve tiež myslel. Lebo oni už ten minulý zápas tam otáčali s niekým, už neviem s kým, otáčali, vyhrali. Potom prišla repre pauza. Vravím si, OK, zase 2-0 s Brightonom, tak samozrejme som trošku tak rehotal. A potom pozerám, ty vole, 3-2, hej, tam Firmino, ten vlastný gól. Vrajem si, OK, tak Liverpool týmto zápasom, comeback z 2-0, 3-2, domáci štadión, že to uhrajú. A verím tomu, že minulého roku by to už udržali, ale v tomto, oni mali to momentum na svojej strane, otočili zápas, užili tam ten hype a dostali gól. Vlastný gól zase. A to ťa ešte viacej položí. Proste tie chyby vzádu, no. Ja viem, no. Sráží je proste tie chyby vzádu, no. Ale jako těžký takhle s tím něco, tam není nic, tam se nic extra nezměnilo, tam nemůžeš říct, že tohle určitě to není tím, že ho odešel Mané. To, ale tomu prostě se to vidět... připisuje, jinak brutálním ale, způsobem, jakože brutálním. Ale to je vždycky, protože to je jediná věc, která jakoby se změnila vlastně. No, ano. Ale jakože Mané nemůže za to, že Liverpool začal dostávat góly, tam jsou tyhle taky nesmysly, že Mané víc napadal, takže obrana Liverpoolu to měla jednodušší. Kámo, to je taková píčovina, ty vole. To je úplná sračka. Diaz, chápu, kdyby Maného vyměnil Martial, který neběhá, nebo Messi, ale prostě ho vyměnil Diaz, který napadá úplně stejně. Však Diaz, jakoby ten ti sežere trávník prostě. Je to pravda.
Takže to není vůbec problém v tom. A navíc teďka v útoku hraje Firmino. Kurva, kdo napadá víc než Firmino, nebo kdo pracuje směrem dozadu víc jak Firmino. A dřív tam byl Jota, že jo? Který samozřejmě je dobrý, ale ani zdaleka není. Prostě tohle tvrzení je úplná sračka. Že přijde to iba jako na, že hledáme nějakou chybu, tak... Jo, úplně jenom, je přijde jako úplný nesmysl, jako totál. Jakože takový to, že no, Mané byl vždycky ve stínu, ale ve finále byl lepší jak Salah a takovýhle keci, prostě je to blbost. Mm. Za mě to úplně extrémně mimo a je to takový to... Takový jako keby se Liverpool trápil nějako vysloveně v útoku, že vysloveně, tak si poviem OK, tak možno, ale realita je taká, že OK, trápil se asi je v útoku, ale... A hlavně bylo spoustu zápasů minulý rok, kdy Mané tam vůbec nebyl a vyhrávali a drtili to tam, že jo, to není vůbec o Manem tohle. Já si těž myslím. A zvláštně ten poslední rok už. Když jsem to názor, že mi to přijde také, že ten Mané se teraz fajně jakože hypne. Vieš, že on bol tá hviezda, teraz ešte Salahovi sa nedarí, tak vlastne ešte viacej to podporí to, že ten Mané bol kľúčový. Určite bol, patril k tomu najlepšiemu, čo má Liverpool. Určite, ale jednoducho teraz sa ešte tak viacej hypne. Že vlastne Mané odišiel, Salah ostal, zobral ten veľký plat, ale vlastne, že to Mané si zaslúžil ten plat. No jasne, a ve finále, když sa podívaš, tak Mané mu sa extrémne nedaří v tom Bayernu, že jo? Že není tam úplně, ne že by byl v píči, ale není prostě úplně, že by, není jak Haaland nebo Lewandowski. Mm-hmm, tak úvod byl výborný a potom se vytratil jakože poriadně. No právě, já jsem ho viděl s Barsou ani s extra jako, takže a to vůbec jako Mané výborný hráč, to nic proti němu, ale určitě on nemůže za problémy Liverpoolu. To je jako, když se svádí, že Ronaldo může za to, že dostávají góly prostě. A sedí na lavičce. Souhlasím. To prostě je blbost. Souhlasím, takže čím mi to přijde také jako... Hľadanie nejakej takého alebo také uspokojovanie seba samého akože fanúšika Liverpoolu, že no tak nám odišiel Mané, to preto sa nám nedarí, vlastne všetko ostatné je fajn, ale keby sme mali to... No inak nedává smysl, že jo? Ono vlastne všechno ostatní zústalo stejný, ale za mňa je mnohem logičtější ta psychická deka, no. No jasné. Práve po tom finále, práve po tý Premier League, no. Určite áno. Takže tak, no. Co tam máme dál? Máme tu ďalšie výsledky. To môžeme asi preskočiť. Jo. Wolves vyhodili trenéra. Ale to tam asi v tom sa nejak extra šťúrať nebudem. Dáva to zmysel. Jo, dáva. Ja poviem jednu vetu. No. Pre mňa Wolves s príchodom tohto manažéra úplne stratili taký ten status mužstva, že aj si ich pozriem. A to boli proste úplní betonári. Taká atraktivita z toho úplne odišla. Podence, Neto, vieš, Jimenez tam boli kedysi, vieš, tak človek sa ani celkom tešil. A po týmto manažerom mi to píšu také, že ukopeme. No jasný, no, ako totální defenzíva. No. Jako kluci ze Stoke. No, až tak nie asi, ale chápeš. Jo. Inak aj Watford vyhodil manažera, pozor na to. Ja viem, to sú hrozný králové. Tam šiel ten Bilic tam je, ne? Ako? Teďka. Bilic tam je teďka, ne? Jo, Bilic. No. Dokedy? To je hrozný. Do januára. Niekto mi poslal, že Bilica už bude na Vianoce s Samom Allardycem opaľovať na pláži. Ne asi. S tučným bonusem. Jo, kokos veľký, no. Kokos. Kdyby ty prachy, co utrácí za vyhazov trenéru, použili na posily Wolves, tak mohli kopit klidně Mbappého. No, se určitě. Takže to ono. Já bych zobral ponuku jinak... od Wolves jinak. Od koho? Od Wolves. Já bych přijmul radši od Watfordu. Či Watfordu, sorry, potom na Wolves, tak čítám od Wolves. Jo, od Watfordu taky, bych se nechal, dal bych tam tučnej bonus. No. A v čem by si byl horší, věc, jakože je to jedno. Jo, pohodička. No, hodička, věc, se chilloval by si 3 měsíce. No asi. No by tě vyhodili. 3 měsíce zamakáš, dostaneš 10 míčů a jdeš domů. Je to tak? Není problém. Kokos, tady nějaký podcasty nahráváme. Držíme si tady koncepci pravidelných podcastů. Bezbytečně. Zbytečně. Tačí se dostat do Watfordu. Ne asi. Do Watfordu, můžeš tam dělat kuchaře, tě taky vyhodí hned. No je to všechny. Cena Watfordské univerzity. Ne asi. Hele, co ten Messi? Máme tam Paříž, Nice 2-1, Messi dával gól, Mbappé dával gól a 2-1 vyhráli. Messi je zpět? No. Či?
Jo, tak jako čísla má dobrý. Má, koukám tady 9 zápasů, 5 gólů, 4 Ačka. To je dobrý, to je prostě super. Jakože furt je tam Mbappé i Neymar mají mnohem lepší čísla. Jo, ale po té minulé sezóně? Ale po té minulé sezóně je to samozřejmě skvělý, no. Takže, ale Messi je prostě výborný fotbalista, tam jakoby... Ale jen dodám, že stále hrají na troch stoperů. Mhm. No, tak to já jsem na ně rane zvědavej, ty vole, v té lize mistrů prostě, no. Ta francouzská liga je to takový, že... Jel bych se tam klidně podívat do Paříže. Jo, já se chystám. Protože... Máš konkrétní zápas nebo ještě ne? Ne, ale musí to být cez víkend. Jo. No, takže jako klidně tam bych se jako podívat jel. Tak uvidíme. No a co ty a Messi, jakoby, tam jsou nějaký řeči s tou smlouvou po tím ještě? No tak radši smlouvou jsou také, že nevím, či Messi ostane, neostane, blá, blá, blá. Laporta už načrtol opět návrat, politik jeden hnusný, špinavý. No a... Já jsem se zapomněl to, že na troch stoperů hrajou, že jako je to možné, Luky? Však jsme se tom bavili už minule. No ale minule nevyšlo. Co nevyšlo? Podcast, či vyšel, či v nějakom jinom se bavili o tom už? Jo, my jsme se o tom asi bavili v tom podcastu, který nevyšel. Já nevím, ale hraje na to stopero, jako je to možné? Asi je to možný. No ale já jsem tam nikdy neříkal, že nemůžou hrát na tři stopery, ne? Nebo aspoň si to nepamatuju teda. Já jsem říkal, že za mě píčovina, aby tam prostě Škriňár chodil, protože není jistý, že budou hrát na tři stopery. A že pokud by hráli na dva, tak by pravděpodobně nehrál. Ale v momentě, kdy ví, že budou hrát na tři, Takže klidně jako by tam šel, ale musel by mít tu záruku. No oni hrajou na tři. No alebo tak hráli vždycky, keď tam bol ten Ramos. No. Takže asi je to nejaké také, by som povedal, ako to povedať, priorita nielen pre športového riaditeľa, ale zjavne aj celkovo pre ten klub. Ešte jednou. Že je to zjavne aj priorita pre toho športového riaditeľa, vlastne nielen pre neho, ale aj celkovo pre ten klub, pretože vieme, tam tých ľudí je viacej vždycky, hej, nejakí analytici, blá, blá, blá. A no. Ta myšlenka na toho stoperov je tam zřejmě nějakou už hlubší ukorenená. Asi jo, no. A jsem na to zvědavý, jakože, protože oni koupili hrozně moc středních záložníků. Oni koupili snad 4 nebo 5 středních záložníků. No, to ano. A takže jich tam, takže i když odešel Herrera, odešel Gana, odešel Paredes, tak furt jich tam mají hrozně moc na dvě pozice. Je to pravda. Takže jsem zvědavý, jestli Fabian, zůstanou. Je tam Fabian, je tam Sanchez, který se mimochodem zranil, je tam Verratti. Je tam ten z Valencie. Soler? Soler, yes. Danilo tam furt je, který jako hraje, že jo? Mm-hmm. Jako těch hráčů tam je hrozně moc a jestli chtějí hrát na tři stopery, tak tam mají jenom dvě místa, že jo? Je to pravda. Takže to bude zajímavý sledovat, jestli jako koupili tolik středních záložníků s tím, že bude hrát jeden, že Verratti bude hrát asi, že jo? Pokud tam bude zraněný. Je už zraněný. No. Vitinha hra vela. Hmm. Teraz nastupil Luis. No, já jsem zvědavý, jestli jim to fakt vydrží na ty tři stopery. Určitě ano. Skrz ty záložníky, víš? Že prostě... Tyve, že by koupili tolik záložníků s tím, že tam mají jenom dvě místa. Ty, ale on povedl si úplně, ta záloha byla dost prdeli. No jako byla, ale prostě oni přivedli 4, že jo? 4? Nebo 3 plus tam je Verratti, no. Ne, 4, dobře si povedal. Jo, kdo, Vitinha, počkej, došel. Vitinha, Ruiz, Renato Sanchez no. A Soler. Jo, plus tam je Verratti, Danilo. Jo. To je 6 hráčů na dvě pozice. No, hodně vela. To je hrozně moc, že jo. Jako já jsem na to sám zvědavý, jak to dokážu ukočírovat. Je možný, že prostě jich koupili tolik a že někdo se chytne, někdo odejde, no. To se taky samozřejmě může stát. Může. Že nikdo z nich nepřišel, všichni přišli okolo 20 milionů, nebo Vitinha byl dražší. Vitinha byl dražší. Soler, Renato i Fabian Ruiz, tak všichni okolo 20 milionů. Takže jako fakt jako malý ceny. A Vitinha jedinej byl dražší. No. Takže jako zajímavý. Já jsem zvědavý prostě na Paříž v lize mistrů. No tam to je to měřítko. No to je pro mě to, co takže mě zajímá. Takže Paříž nejbližší preberieme až v marci. No. Jako ve finále... Dotedy to nemá vlastně výpovědnou hodnotu. No a vlastně ani moc ale ne, no. Nevím. To jsem myslel vážně. Jakože víš, co, o čem se tam chceš jako bavit? Vyhraje 2-1 z NIS, no. NIS teďka jde na Slovácko.
Takže jako no, nevím. No. A co ten Leoš, myslíš, že tam zůstane v té Paříži? Já povím takto, že pro Barcelonu by to bylo asi nejlepší. Kdyby tam zůstal? Ano. Kontroverzní. A viem teraz, ale keď prišiel Ronaldo, tešil si sa, že sa vrátil a tiež bol starý. No, tak to vysvetli. Ja? No jasne, tak ty chceš myslím to, si, že chceš tej tešil z Ronaldo. Jednoducho, Ronaldo zišiel z United 2009, prešiel 12 rokov. Ty sme ho stále nedokázali nahrať za tých 12 rokov, to je síce pravda, ale... že tam jednoducho už nebolo niečo také štýlom, že ako to povedať, že vlastne tá doba už bola premlčaná, ako keby za mňa bol Ronaldo iba novým hráčom. To nebol návrat k niečomu. Vlastne prišiel nový hráč, prišiel, ako bol prišiel Zlatan. Vieš, prišiel Zlatan, ako Zlatan behal viac ako Roncek? Nebehal viac ako Roncek. No běhá určitě mý. No prostě přišel nějaký útočník, ale u Messiho mi to přijde fakt také, že po dvou rokoch ten hráč je stále rovnaký, Roncek odcházel jako krídelník, teraz přišel jako útočník. Systém na něho nebyl nějako upetý, alebo netočil se to okolo Ronska vtedy, alebo něčo. Prostě přišel do něho týmu, dobře, postavíme ho na hrot, bum, hrá. Ale Messi, akože teraz, keď se vrátí po dvou rokoch, my tu hovoríme 15 rokov o tom, ako sa Barca pripraví na odchod Messiho. Teraz konečne majú Lewandowského, hrajú už úplne iný futbal, nemajú tam žiadneho chodca na krídlach, tam proste sú závodníci. Je tam Leva, ktorý proste tiež je v porovnaní s Messim, akože kurva závodník. Nice. A príde teraz Messi naspäť na pravé krídlo a teraz posadí toho, neviem, Dembeleho, Rafinhu. Neviem, je dobrý akože cez. Jo, ako ja taky nejsem určite, ja to vidím úplne stejne. Ako, neviem, ako, bolo by to asi pekné, ale... Vravím, že mi to príde úplne iná situácia ako v prípade Ronalda a návratu tam. Jo, ja s ním souhlasím, no. Že Roncek je proste útočník a jak říkáš, akože máš proste v útoku hráče ve stylu třeba toho, jak si říkal, toho Zlatana. A Zlatan nikto nekritizoval za to, že nebiehá. Jeho nikto nekritizoval za to, že nenapadá. No jasne, že nie. Vôbec. On dával góly, ešte ich dával míň ako Ronaldo. A furt jakoby nikdo nekritizoval, ale to je prostě Roncek, tam prostě tam se hledají chyby a je to skrz to, že on jakoby samozřejmě prodává, ne že by Zlatan jako neprodával, ale ta kritika Ronska je víc sexy. No jasné, takže, ale právě mi, že ten Messi mi také, že připravujeme se na odchod Messiho a teda zase by tam vzali a zase by se potom připravovali na odchod, chápeš ma? Jo, já to chápu. Ne, já nejsem fanoušekom návratu Messiho do Barcelony. Z jednej části svojho tela. Poviem zase, každý by chcel asi vidieť naspäť Messiho, plný štadión, ako sa rozlúčil, alebo sa nerozlúčil a podobne, to asi áno, ale čo ja viem, Barca sa podľa mňa pohla po tej jednej nepodarenej sezóne akože výrazným krokom vpred, samozrejme vďaka tým nákupom. Uvidím, aký to bude mať dopad na klub z dlhodobého hľadiska, čo týka financií, to nikdy to neviem ešte, čo sa zrazu objaví do roka, možno zase budú odpájať elektriku na Camp Nou, hej, že nebude čím svietiť, nikdy nevieme. Ale fakt sa pohľa Barcelona ďalej správnym smerom, vrátiť sa k niečomu, nevidím v tom nejaký zmysel. Jo, ja s tým souhlasím. Ale fakt, keď sa ten klub pohol, United sa nepohol. Určite. No jasne, no jasne. Sú to fakt dve rozdílne situácie. Dla mňa áno, no. Souhlasím s tým, no. Co tam ešte? No, Dortmund, tady asi to je asi všechno, ne? Potom vlastne ešte s tým... jo, pojďme ten Real, protože tady je docela zajímavý prohlášení u toho Pereze. To je tvoje, je to další zprávy Real. Tak Real jednak remizoval včera s predvčerom s Osasunou, v dosť takom nevýraznom zápase, ja som to sledoval. Tam sa trafil Vinicius, ktorý chcel centrovať a zapadlo to do brány. A potom tam bola nepremenená penalta Benzemu, mal tam nejaké šance, niečo tam aj vytvoril pre Rodriga a podobne, ale fakt ten výkon Realu, Mne to prišlo fakt klasika Real Madrid, akože proste apríl, márec, síce vyhrali Ligu majstrov, ale to bol ten Real, proste, akože nezmenil som toho veľa, že by teraz Real nejako drtil, to vôbec,
Hej, takže to je taká moja poznámka, tiež som Real videl po dlhšej dobe, konečne, a fakt, tak mi to prišlo, že tak skončili sme Real niekde v lige v apríli pozerať, dajme tomu, hej, že už to mali jasné, mimo Ligy majstrov, keď to bolo skoro emócie ako nejakých výborných výkonoch. A zapol som Real a poviem si, no však tam tak hrali aj minulého roku. Vieš, akože, ja som tam nevidel nejakú zmenu. Mm-hmm. Stále ten istý Real, ktorý proste niekedy až trpíš, keď na to pozeráš. Ja sa na Real nekoukám, že mi to vôbec nebaví. Jako Barcelonu si pustím, to, protože je to mnohem atraktivnější, ale Real prostě v té lize mistrů je Real, protože se na ně podíváš, protože doufáš, že to otočí. Ale jako kouknout se na Real, jako v lize třeba prostě, já nevím, když hrou s Osasunou, to jako, to fakt musí být fanoušek Realu, no. Já nevěřím tomu, že neutrální divák se dívá na zápasy Realu, toho nemůže bavit. Já jsem neutrální. No to jo, ale jsi magor. Neutrální s dresem Realu. Ty se na to koukáš jenom kvůli Benzemovi, kámo. Já vím. No a jaký jiný dvod na to jenom máš? No, Vinicius Benzema. Ale, tak, no. Ale jinak je to, nevím, je to prostě jako, je to nudný, prostě mě to jako nebaví, no. Ale na klasiku se člověk těší už teraz. Jo, teď už jo. Tak a to udělá hodně i ta Barca, že jo, že prostě tam leva tam teďka řádí, máš tam spoustu jako zajímavých hráčů, no. No, ale Florentino Pérez niekedy na zhromaždení členov klubu opäť predsadzoval myšlienku založenia Európskej Superligy. Nikdy nebol dohodnutý konkrétny formát Superligy. Myslíme si, že by sa to mohlo meniť v závislosti od rôznych kontextov. Cieľom ligy je modernizovať futbal. Je nevyhnutné ponúknuť fanúšikom zápasy vysokej kvality. UEFA s zmenou a prestavbou Ligy majstrov ide mylne opačným smerom, povedal Pérez na klubovom stretnutí. Súhlasím, že tá Liga majstrov v ďalšej sezóne bude poriadna jazda. To neverím tomu, že tak bude. No a my vie, keďže sme fanočky a Superligy, čo nikdy nebolo populárne. Ale nám sa to všetlienka hrozne páči. Jo, kámo, tak ako... Hele, už teďka, když si predstavíš to, že proste City pravdepodobne vyhraje Ligu. Víš, akože... A víš, už, kámo, jestli ji teďka vyhrajou, tak oni z 6 let vyhrajou 5x. Z posledních 6 let. A kámo, když máš sfarmářenou i Premier League, tak už je to fakt špatný. Víš, že ve Francii prostě tam to nikoho nezajímá, nikdo na to nekouká. V Německu to nikoho nezajímá, nikdo na to nekouká. Itálie... To je trochu vůbec že by to nevyznalo tak drsně, hej. Ne, ale jakože, když se podíváš na čísla sledovanosti, tak ty lidi fakt koukají na Premier League prostě. Jasně, máš hodně fanoušků Barsy a ty koukají na zápasy Barcelony. Máš hodně fanoušků Realu, ty koukají na zápasy Realu. A potom ale ty neutrální diváci, nebo i fanoušci prostě těch ostatních, tak se jdou podívat prostě na Premier League. Nebo víš, že fanoušek Bayernu se ti nepůjde dívat tady na Real. Chápeš? Jasné. Že prostě ty ligy, a hlavně ty ligy jsou hrozně brzo ukončení. Ta španělská to má ještě dobrý v tom, že je tam jak Barca, tak Real, takže jsou to dva velký týmy, takže tam se většinou bojuje až do konce. To je jako dobrý. Ale prostě německá liga, teď tam se o nic nehraje prostě. Teďka Bayern prostě je v píči dobrý, tak teďka se jim na začátku sezony nedaří, ale stejně to zase vyhrajou. Víš, a jakože, a to se bude jenom prohlubovat, ty mezery. To se bude jenom prohlubovat, to je jediná šance, kde. Tak prostě já věřím tomu, že v Premier League, jakmile odejde Guardiola, tak skončí ta nadvláda City. Ona bude pokračovat třeba ještě 2-3 roky, ale jak odejde Guardiola, tak záleží, kdo ho samozřejmě nahradí, ale prostě Guardiola je fakt výjimečný, že to dokázal také dlouho. Ale tam ta nadvláda jakoby skončí a oni furt, to neznamená, že City pak budou šestý, ale furt budou bojovat o titulu a už to nebude, že z 6 let vyhrajou 5x, ale vyhrajou třeba 2x. A prostě bude se to víc střídat. Ale já fakt vidím, že jediná liga, která je nějak zajímavá pro neutrálního diváka, tak teďka momentálně ne, protože prostě City jakoby furt vyhrávají, ale vidím tam prostě tu Premier League, no. Je to pravda. A mně se ta Superliga fakt líbí. Mně se fakt líbí ten nápad té Superligy, že prostě by bylo víc těch zápasů, prostě by bylo víc těch atraktivních zápasů, no. Víš, že nehrálo by se tady o umístění v top 4. Ale chtěl by si to na úkor ligy, alebo ligy majstrov? Já na úkor ligy majstrov.
No jasně, jako na úkor Ligy mistrů, ale mít tam všechny ty týmy. Víš, že nemít tam z Anglie 4, ale mít jich tam prostě 8. Mm-hmm. Víš, 3 ze Španělska, 3 z Itálie a prostě pak už to nějak doplníš, prostě dobrý možná. A ako to robí tým štýlom, ako si vravel, že prostě... aby, vieš, hlavný problém bol ten, že istá skupina fanúšikov tvrdila, že je to uzavreté. No ne, to bych nedělal uzavřený. Normálně by se z toho sestupovalo, mohl by se i postoupit, že jo? Čiže ty by si vytvoril, dajme tomu, že systém 5 lík? Hele, jakoby, jako takhle. A do tej 5. ligy by se nějako dalo kvalifikovat? No, třeba. Jako takhle, nemám to úplně promyšlený, víš, že nemám teďka to schéma tady před sebou, že takhle by to bylo. Ale že byla by prostě prvá Superliga, druhá Superliga, jo. Tretia Superliga, v tretí by byl například Ajax Sporting a nevím kto. Přesně, přesně, no. Mm-hmm. A nějak by se sestupovalo, postupovalo, ale víš, že třeba, dejme tomu, já nevím, Arsenal nebo United, který jako nehrajou pravidelně Ligu mistrů, tak by začínali třeba ve třetí tý lize. A jsem tím úplně v pohodě. Ale oni by se stejně probojovali do té první, chápeš? Mm-hmm. Ale že by to nebylo tak, že postupuje jeden, ale postupovalo a sestupovalo by třeba 5 týmů. Já rozumím. Víš, aby se tam prostě točilo. Například, no, že prostě třeba tímhle jako stylem, ale chtěl bych vidět víc zápasů, prostě právě ty zápasy Bayern Real, Bayern Barca, nevím, podle mě by těchto zápasů prostě mělo být víc a ne jako tady, víš, že jednou za 3 roky na sebe narazí. Mm. A mezi tím tady hraješ s Unionem Berlín a s Augsburgem. Shoutout Unionu, vedou ligu, ale jakoby se tě ten zápas nezajímá. Já se snažím myslím, že jako to urobiť, no, že by to tak bylo přesně podle. Jako akorát se divím, že tu Superligu prostě chce zrovna Perez, jakoby, že ten Real by ty vole v téhle Superlize, ty pičo, nevím, co by tam dělali teďka, jako. Kámo, ty jako, open, určitě... Jo, to mě je jasný, to mě je jasný. A oni by pak zase nakoupili, by ten tým byl prostě jiný. No. Mm, takže... To je iba o peniazoch z úplně do Florentino, o ničom jinom. Já jsem fakt jako mega fanoušek tohodle. Já těž. Je to podle mě mnohem lepší než dobrý, tak třeba tady v Plzni, víš co, teďka přijela tady Barcelona, přijel Inter a dobrý, ale od každého dostali náklad, víš co. Mm. A reálně, jakože, když nepodíval by ses radši, já chápu, že fanoušci tady v Čechách prostě dobrý, přišel jsi, ale kámo, jakoby vstupenka tady na Plzeň Barcelona, já jsem byl na Bayern Barcelona, bylo to levnější. Je to pravda. Že prostě... Je to o penězov. Jo, je to jenom o financích prostě, jakoby, prostě na Bayern, když chceš, tak se dá sehnat vstupenka do litru prostě. Mhm, dá 40 euro. No. Se dá sehnat, já jsem měl teďka za 20, tyvo, za 20 euro na tu Barcelona Bayern. To není, rozprávaj. To jdeš prostě, ne, ale on mi to, samozřejmě máš v tom cestu a tak dále, víš, a já jsem se o tom bavil, ale s Mirem. Mm. A on to sám chtěl, abych mu to sdílel na Instagram. Jo, vím, ale to lidi ani hovorí, víš. Marek z Hala Madrid byl no. Za podobně směšný peněz na finále Ligy majstrů. No. No právě a tohle je, že prostě jasně, musíš se k tomu dostat, nedostane se k tomu každý, já to chápu, ale zrovna třeba k tomu Bayernu, tak třeba Miro je brutálně open k těm lidem a on teďka naplnil celý autobus lidí, že? Jo, víš, jakože, takže to není o tom, že jako Bayern je open mám... pro každého skoro. No právě a to není tak, že vole, lidi si můžou říct, že jo, dobrý, tak vy natáčíte takové, to tam máte vole zadarmo, nebo tak já jsem si to platil úplně stejně jako všichni ostatní, co tam byli, že? Mm-hmm. Víš, že to nebylo jako, že prostě, no prostě jsem si to platil úplně stejně jako všichni ostatní a ve finále mě ten zájezd vyšel na 2400 prostě. S cestou do Německa zpátky plus vstupenka, nebylo to přímo v kotli, ale bylo to jakoby v takovém uvozovkách v druhém kotli, bylo to prostě za brankou. Mm-hmm. Kde se fakt fandilo, skandovalo a no, jako podle mě úlet prostě, víš, a určitě bych se podíval radši na tenhle zápas a kdyby tam místo Plzně byl, nevím, třeba Real. Chápem.
Víš, že prostě, nevím, mě ta Superliga dává větší smysl, no, než takhle ta, to zase se dostáváme do toho, že ta skupinová fáze je hrozně neatraktivní, hrozně. Jako to, tahle skupina, kde je Plzeň, tak je to jediná atraktivní skupina v Lize mistrů. Já jsem to akorát chcel otvoriť, že jsem si otvoril Ligu majstrů ze 4.10, respektive dneska, a že aký zápas budem pozerať, vybehol Inter Barca. No, a to je jediný zápas, na který chceš se ale dívat. A v středu reálně si už je Chelsea ACčko. A to není, to nebude úplně extra, jako úplně jízda, no. To jsou dva zápasy, které si viem představit, že si pustím. Ale víš, máš tady prostě, je to skupinová fáze Ligy mistrů, máš ty zápas Porto Leverkusen. Víš, Liverpool hraje s Rangers, ty vole. Marseille Sporting. Jo? Koho zajímá kurva Marseille Sporting? Koho zajímají Brugy? Salzburg Záhreb, taky jízda. No, Salzburg Záhreb, to je prostě, víš, to jsou zápasy, to není prostě Liga mistrů, to je, Liga začíná nás to zajímat o čtvrtfinále. Hmm. Víš, že to je Kodaň tady, ty vole. Všech jsou tam kurva dva týmy ze Skotska, ty vole, tam jsou ty Rangers, ty vole. Hmm, ano. To je úplně úlet, ty vole, Haifa je tady. Tak maximálně můžu dát Haifa, ale určitě nebo kouká na Haifu. Tak oni Juventus porazí, ale... Jo, tak je to Juve, že jo. Ale tohle mi přijde jako úplný úlet, jako... Nevím, to, Liga mistrů je v tomhle fakt totálně nezajímavá, ta skupinová fáze je fakt totálně nezajímavá. Já s tím souhlasím. To je úplný děs. Hmm. Že fakt je by toto a další kolo se nehrají ty dva zápasy, že Inter Barca a Chelsea Arsenal, které jsou jednoznačně... Chelsea AC, které jsou jednoznačně nejlepší zápasy. A ještě Chelsea AC není úplně extra šláger, jako. Ako vzhľadom na aktuálnu formu asi nie, ale ty kokso, akože ACčko si pozrieš a Chelsea si pozrieš vždycky tiež. Jo, to jo, ale není to úplne, že by si... Ale je to zápas, ktorý už v Superlige proste by si uvidel. Jo, ale byl by to tam průměrný zápas, no. No, ale akože stále priemerne dobrý, akože vieš, že proste, jo. Akože... Jo, určite lepší než vole Salzburg Záhřeb, no. No, ako ja zetr suverénne pozerám Chelsea ACčko. No to ja taky, to je jasný, ale neviem, jestli to bude akože... Uvidím, protože podle mě jako Chelsea nic extra moc nehraje, takže nevím, jaký to moc bude fotbal, no, ale jako chápu to. Víš, ani Inter nehrá úplně ideální fotbal, a prostě ten Inter Barca si prostě pozrieš, lebo... No, ale že tam je ta Barca. Je tam ta Barca a ten Inter je taký, že hoci nemá formu, ale stále to ten Inter, víš? Jo, je to tak, no. Takže já bych byl pro, a podle mě se to jako uskuteční, jenom to bude nějakou... To bude trvat, no. Ještě trvat. Ale už to, že to zase otevřelo, tak je jasný, že to prostě není. Ono, fanoušci prostě nechtěli přijít o ty domácí ligy, no. A já to chápu hlavně v Anglii. Mm-hmm. Prostě v Anglii fanoušci nechtějí přijít o tu domácí ligu. A já to chápu. Protože prostě ty vole, oni si tak v vozovkách tam tvoří svoji superligu, no. Mm-hmm. A těch financí tam bude týct víc a víc do té Premier League, no. Že já si myslím, že za chvíli ví, že ten Newcastle postupně vyletí a dělají to dobře koncepčně. Brutálně pomalu. To robí. Netlačí na to, vůbec na to netlačí, jdou pomalu, vůbec o nich není ani slyšet. Víš, že přišel tam nový majitel a není to tak, že by nakupovali obrovský ty. Jdou pomalu, ale hrajou dobrý fotbal, fakt se na to hezky. Jako i tak stál se ke měsíc, podotýkám. No ale je to vlastně jakoby, dobře, on je jakoby drahej, ale víš, já jsem čekal fakt nějaký velký jména. Hej, no, my jsme typovali nějakých, já nevím, Lingardov, Dybalov a Coutinho a takovýhle, no. A vůbec tak nejdou. Ale oni tímhle vůbec nejdou, oni jdou fakt koncepčně. Utrací hodně peněz, vole, Guimarães, že stá taky snad pade. Mm-hmm. Ale prostě jsou to hráči, kteří jsou v dobrém věku, jsou mladí všichni, co tam přichází, nebo drtivá většina. Až na toho Wooda teda, jakoby. Ale a tak Wood nie je koncepční, Wood je prostě bol nákup, že potřebujeme hráče, lebo zachránit, lebo Wilson oslabit hlavně Barnley. No a oslabit Barnley a vlastně Wilson byl zraněný, víš, to oni tam někoho len potrvali, že tak OK, bude sklepávat lopty, ale Wood nebyl hráč, který bude měřit kartami o dva roky. Mm-hmm. To je true. To je prostě fakt, nejde to. Víš, aj Trippier přišel starší hráč, 31. A tak Trippier ale je výborný. No jasné, ale víš, když tam akože přišel jako starší hráč a nepřišel koncepčně, ale oni potřebují tu kvalitu nějakou teraz, hej, takže... Jasný. Ne, že by Wood mal nějakou extra kvalitu, ale... No a jsou momentálně sedmý, víš co, ten Newcastle. No jasné, jdu velmi dobré, potichučky, ale velmi dobré. Je to tak, no jako zbytečně okolo sebe nekopou, nekřičí, ale vlastně jediný z těch malých týmů, tak je před ním jenom Brighton. Jo. Tak jediný.
Jsou všichni za ním ostatní. Všetci, komplet. No. Ako ja si myslím, že prostě nějaký velký nákup přijde. Jo, ale dělají to hezky to nakupujou. Víš, že já jsem fakt čekal, že budou nakupovat ty vyčpělý hvězdy. A oni to dělají hezky pomalu, že nakupujou hráče toho druhého sledu, ale kvalitní. Tak například prostě taky postupně. Víš, přišel Botman, kterého chcelo ACčko. Přišel Isak, kterého zimu dozadu chcelo Arsenal. Len na to nemali prachy. Môžeme sa baviť o Isakovej kvalite a o jeho štatistikách, ale jednoducho je to fakt, chcel ho Arsenal. Jo, chápu. Bruno Guimaraes taktiež ho chceli. Vieš, proste prichádzajú fakt hráči, ktorí tí týmy chcú, sledujú, možno sa doťahujú na cene, lebo nie sú ochotné až toľko zaplatiť. A Nuka sa to zaplatí. Přesne, ale hlavne pro mňa je dôležitý, že všechno to sú hráči ako mladí. No jasné. Ne, že im bylo 16 všem, ale proste sú to hráči do 25 let. Je to pravda. A to je hrozně důležitý pro nějakou dlouhodobou koncepci, pro nějaký dlouhodobý budování. No. Protože oni ty hráče prostě můžou jednak prodat dál, ale zároveň si můžou vytvořit svého Agera, svého Davida Silvu. Že jo? A už keď ťa chce ACčko, tak hoci ACčko základné mapy Evropy nemůti nějakou vodu po těch rokoch, ale prostě stále už je to tým, který vyhrál talianskou sérii A. A jednoducho hráč, který hrál v týme, který vyhrál talianskou sérii A, alebo ho chce ten tým, musí mať kvalitu. No jasně. A vím si, že jde do Newcastle, který tady ani nemá ambice jako na Ligu mistrů vůbec. No jasně. Jo? Ani na evropský pohár. No jasně. A víš, a Newcastle je jako další ten tým a vím si, že by mohl přijít prostě další investor zase do týmu. No může, a potom velká šance, že aj přijde. Já si jaký myslím, že jo. Takže a Sachy se může stát, že tam budeš mít 10 týmů, který prostě budou takhle bojovat o Ligu mistrů, ty 4 místa, ty vole. Tak vidíme, že niektoré týmy sú sympatické, môžu byť sympatické neviem herným poňatím, niektoré môžu byť sympatické históriou alebo niečím, vieš. Je to tak, no. Jako na Leeds sa proste chodilo koukať kvôli Bielsovi, že jo. Ten už je sice pryč, ale víš, ale máš tam proste spoustu... A Leeds má aj základňu, fanúšikov, historickú, vieš. Jo. Ale já to teďka spíš beru jako toho, nemyslím diváka klasické anglické ligy, ale prostě neutrálního diváka, co prostě kouká na fotbal. Aha. Tak víš, že prostě ten Leeds si zapl kvůli Bielsovi třeba, anebo víš, budeš tam mít zajímavý hráče, třeba v tom Newcastle máš toho... Maximán? Kurva. Jo, sorry, vypadlo mi jméno. No. Takže máš prostě něho a to už je fotbalista, kvůli kterýmu se ten tým zapneš. Vlastně. Víš, že potřebuješ jít na nějaký individuality. Takže jako podle mě Premier League jako v tomhle jde dobře. Ale co ty ostatní ligy? Jsem na to sám zvědavý. Já nedivím se vůbec Perezovi, no. Možná by malo být trošku v záujme těch prezidentů lig, aby se snažili tam dotáhnout těch investorů. No úplně. Já jsem čítal například, nevím, či to byla zpráva fake alebo ofiko, že vraj majitel PSG chce koupit Espanyol. No a ten, že jo, majitel Chelsea, ten Ted Bailey, tak chtěl koupit Lyon. Jo, to je jedna z tém, kterou jsme neprobrali v podcastě o Chelsea, ospravedlňujeme se, ale už se nedalo dlhšie. A oni chceli, Lyon riešilo se, ale tam to bylo, že chcou tým v portugalské lige, alebo v belgické lige. Ale oni to chcou skoro jako farmu. Ale že nechcou vysloveně, že nový projekt budovat, ale například ten Espanyol PSG, keby to koupili, vieš, že prostě pověsí šejk, že... No, chcem urobiť niečo, ako urobil City v Manchestri, že proste idem ovládnuť Katalánsko a Španielsko. Ale že proste mám toho konkurenta v tom meste, mám zrejme aj nejakú fanúškovskú základňu, samozrejme menšiu, ale mám niečo tam a proste ja chcem ovládnuť Katalánsko, je tam Barca, proste veľkoklub a ja ich chcem poraziť. Za mňa tohle není ani potřeba tá sestav, že Barcu stejný nikdy neporazí ako Espanyol. Ale prečo by neporazili Barcelonu? Kámo, by si povedal před 10 rokmi, že nějaké City porazí Fergusonovi United? Jasně, ale kámo, ty to na to jdeš úplně... Jo, počkej, ty to myslíš tak, že by přišel jako investor do Espanyolu. Ano, že já jsem čítal, jo, že investor... Já myslel, že právě investor Paříže by si koupil Espanyol jako farmu. Ne, já jsem právě čítal, že ano, že majitel PSG, alebo ta group, alebo něco, chce koupit Espanyol, ale s myšlenkou, že jdu nerobit farmu, ale ovládnout to. Aha. Ako neviem, či je to pravdivé. Ja som to iba čítal niekde fakt facebooková stránka. Nedohľadával som to ďalej. Ale predstav si to. Pre španielský futbal? Brutálna vec. Máš katalánske derby, kde by mohli byť už top hráči. Proti sebe. To nebude, že Marco Roca versus Busquets. Vieš, Marco Roca bývalý hráč Espanyol. Ale to už bolo, dajme tomu, ja neviem, fakt.
No prostě jako United City. No jasně. Hele, jo, dává to, samozřejmě vždycky to trvá vybudovat a tak dále, ale určitě to dává velký smysl těm investorům takhle pomáhat, no. No jasně. Akože já bych som sa, nevím, aké mají právomoci ty prezidenti, ale snažil bych som sa o to. Jenomže ve Španělsku je to taky složitý, protože tam, tam mají nějak ty fanouškové, že jo? A ono by si jim vzal právo. O tom se můžeme pak povědět asi v podcastu o Barceloně. Mm. Že Honza o tom bude mít víc info, jak je to vlastně reálný, aby to koupil. Já si myslím, že to není úplně reálný. Že to není tak úplně jako v Německu, že to vlastní fanoušci, ale jak je tam ten prezident, který ale je nějak volený, a ten je volený jako lidma, že jo? Je volený, já to znám z Barcelony, jsou to prostě socios. Mm-hmm. To jsou ty, co prodali ty svoje vstupenky, aby si vydělali peníze. Srdciari. Tak, srdcaři, no. Tak oni jakoby hlasujou, že jo? A že jsou to asi nějaký permanentkáři nebo lidi, co si platí členství, který potom můžou hlasovat ve volbě o toho prezidenta, jo. No. No ale víš, že on má nějaký volební období, prostě jako v politice, má prostě nějaký volební období a v momentě, kdy mu skončí, tak se hlasuje novej, takže proto by asi byl problém, kdyby to tam měl někdo koupit, no. Tak ale špekovala se i v souvislosti s Barcelonou, že by se mohl predať podíl celého klubu, nejba toho Barca, jak se to volalo, už nevím, ten mediální marketing a tak, ale byla tam aj jedna táto myšlienka, že by se mohla predať aj čas klubu. Nevím, jak, a to je otázka asi na Honzu, to my tady toho moc nevymyslíme, no. Ale to je otázka asi spíš na něj, no. Protože všetko se nějako dá. Jo, nějak bys to obejít určitě dalo, no. Je to asi to nejlepší, co pro mě se může některým ligám stať. Jo, souhlasím, no. Určitě jako španělský by to pomohlo, německý, vlastně všem ligám by to pomohlo. Každé ligy, všade budou peníze, to pomůže. Jenomže takhle, zase vem si, jak to dopadlo třeba s Interem, nebo vlastně i s ACčkem, kam přišli investoři. Víš, že prostě oni do toho narvali prachy, ale nakonec se tam něco podělalo prostě, no. To by chtělo prostě fakt někoho, kdo má ty peníze a kdo tam nejde vydělávat prachy. Ale prostě ACčko ale přišlo, ale víme, oni tam menili majitelů, prostě vím, tam potom no. Ta Čína, kríza, všetko zkrachovali, víš, on to nebylo tak. To chce někoho, kdo to bude mít jako hračku, no. No, prostě my tam potřebujeme nějakých Romanov, my tam potřebujeme nějakých těch Mansurů a podobně. Souhlas, no. Musíme vydělat peníze, jednou si koupíme my klub. Aký by si koupil? Baník Ostrava. Ale, piču. Fakám, jo, kdybych si měl vybrat jeden klub v České republice, kdybych si koupil Baník Ostrava. Jako v České asi já. Protože kámo, prostě fanoušci, já miluju, jakože Baník, piču! Jo, Vazaly, ta atmosféra a tak. Tak, jakože, kdybych si měl vybrat jeden klub v Čechách, tak jako určitě Baník Ostrava. A v anglické lige? Tak jako ideálně United, jo, ale tak jako pokud to je jako pokud se budeme bavit o těch jako menších kluboch, které můžeš si změnit. Kámo, Nottingham Forest. Ten už má novýho majitele, mají toho řeckýho mafiána. Leeds United. Leeds jako je zajímavý, no. Kámo, já možná bych si koupil Brighton. Já bych šel skoro po té historii. Já potom, já bych prostě nějaký Blackburn koupil radši, kámo. Já bych šel Portsmouth. Po počasí, no, protože v Brightonu je počasí dobrý. Nebo jako jedno, je to na jihu. A Portsmouth je na jihu. Je tam, no tak Portsmouth. Já bych chtěl asi nějaký, kde je i trochu počasí, tyhle, protože já bych měl nervy, že by tam furt chcelo. Takže asi možná to, no, možná Portsmouth. Já bych se určitě za sebou mají aspoň nějakou historii, kámo. Ako myslím fakt takovou, že trochu úspěšnou éru aspoň. Jo, chápu. Že to věš aj na tom nějako postavit, věš. No jasný, tak Aston Villa, no. Však vyhráli Ligu mistrů. No vyhráli, já vím. Protože jsem podal první Nottingham Forest. Ale Blackburn, kámo. No. Jak byl Blackburn, by byl taky hustý, no. Někoho takový. No, Millwall, by si byl mezi chuligánmi. Mega. To jo, no. Kámo, ale no, to by bylo ústý, no. A chtěl bych jezdit na ty výjezdy s ním. A nemyslím jako s Millwallem, ale jakože s těmi fanouškama třeba. Bohu ústý, to by mít nějakého prezidenta, který by byl pozitivý s těma fanouškama, ty vole. Mm.
Jak laser. No, čus. Kámo, Blackburn. Oh, Portsmouth. Já radši Portsmouth, že je na jihu. Nebo doufám, ty jsi to říkal, že na jihu. Já bych chtěl Brighton, kvůli tomu, jakože prostě Brighton, tam vím, že je moře. Kámo, čo tam Brighton? Moře tam je. A... Tak by se v něm nekoupal. Kámo, ale upřímně, kdyby jsi měl vybrat, tak koupil bys jako nějaký tady z těch klubů, co jsme jmenovali, nebo Espanyol Barcelona? Já třeba Espanyol. Kámo, Espanyol by mohla být jakože poriadna prdel. Právě, jako Espanyol by byla fakt masakr. Já jakože... Ta myšlienka prostě poraziť Barcelonu v lige a vyhrať titul, kámo, to bylo obrovská vec, ale že právě. Obrovská. To je jak prostě City, keď vyhralo prvýkrát titul na United. Ještě akým no, spôsobom. No. Hej, ale no, jasně. To prostě to si neviem predstaviť tých fanúčkov Barcelony, keby vyhrala nejaký iný klub z Katalánska titul. Mm-hmm. Kámo, Espanyol. Čo ti dáva? To by bol masakr, no. Ako... A sa čudujem, že to ešte nikto ako to nepokúsilo, to vieš proste, ten Espanyol kúpiť. A zvlášť teďka, když Barca bola v tých finančných hovnech, no, ty vole. No. No, vybudovať Espanyol... Potrebujem sa hnať nejakýho investora a kúpime Espanyol. Si na to kúká nejaký miliardář, zavolejte nám. Napíšte na e-mail. A ten Brady, tak položí tú Barcelonu v finále, vieš, tam v poslednom zápase tam zatočí na zadnú. Ja si. Jak ten, jak Agüero. Jo, úplne, Brady. Vybehneme na trávnik spoločne, vieš, s ním. Čo? A uďame si. Kámo, keby si to robil si. Si to predstav, že ten Brady rozhodne. Ne, asi ako prezident klubu a ty jenom si. Ale když bys vyhrál titul. Kámo, vyhrál by si titul na Camp Nou a udělal by si si. A pak by si dal ten pozápasový rozhovor, abys řekl I prefer not to talk. Because I'm Jose Mourinho. If I talk, I'm in big trouble. Ne, ale preto si toho Braithwaite rozhodne ten závod proti tomu, k tej Barcelone vyhrá titul, rozbenie sa proti tej tribúne Barcelone a skočí si. Ty pičo, to je ono. Nádhera. Ach jo, krásny. A trénoval by to Mourek. Alebo ten Dembele, vieš, Usman. Skončí v Barce, vieš, a potom ide do Espanyolu. Jo, dostal by prachy, nemusel by sa stiehovať, ty vole. A skočil by si. Ty kakas. Alebo Pedri, ty vole, toho by zjedli. No. Kakas, už by mu nestačuje si skrátiť dovolenou. Je to tak? Je to tak. Chceme Espanyol, aby kúpil nejaký majiteľ. Yes. Ideálne nejaký investor, co to... Co nám dá peníze. My už kúpime tých Braithwaiteov. Ne, asi kúpime Braithwaite. To je bol prvý hráč, ktorého by si kúpil. Jako... Reálne. Od nový sezóny, jo, kde bych měl Espanyol. Jo? Jo, nebo jo, od jo, zimy? Jo. Jo? Ja tiež neviem, to som kýlom takto chyťa bol, ale... Ty si král. Ale rozmýšľam aj ja. Ja taky, no. Prvního hráči, ktorý... Ja vôbec neviem, kto hraje v Espanyolu teďka, jo. To je jedno, proste ber, že by si celý tým išiel prebudovať. No, jasne, no. Tak přemýšľam, kto je k dispozícii. Vím, kámo. Toho. Ne, to je pičovina. Pičovina, vole. Som rád. Piči, jestli máš meno, tak řekni. Nie, ja si stále rozmýšľam tiež. Hele, takhle. Koupil bych někoho z německé Bundesligy, protože je to levný. Aha, já jsem měl tam kamový o španělské ligy. No, buď Španělsko, Německo, Itálie, protože tyhle hráči budou levný. Já bych to radši nekupoval, prostě Španělo musíš mít španělské ligy. No jasně, jako tak Španěli, ale i někoho z té Bundesligy, protože ty hráči tam nejsou jako drahý, no. To je pravda, ale prostě nemůžeš mít ve Španělu 4 Němců, víš. Proč ne? Nevím. Koupil Kimicha. No. Si jám prdel, vole.
Nevím, kámo. Já jsem rozmýšlel. Jako takhle, mě napadlo jedno jméno. Například, já by som asi koupil štýl španělská liga, sice nevím, ako má teraz tuto sezónu, ale můžem to pozrieť a ak bude mať aspoň nějaké čísla, tak pojem jeho. Aspas, ne? Ale ty si... Počkaj. No, je zranený v tejto sezóne, vlaky sa až v októbri. Ale kámo, ja by som si kúpil prvého hráča niečo štýl Mikel Oyarzabal. OK, nebo Gerard Moreno. Oyarzabal. Doba. Proste Španiela, pomerne mladého, ktorý je v tej španielskej lige nejako odskúšaný, overený. Dáva góly, dáva Ačka. Vždycky sa špekuluje, že by mohli ísť do nejakého lepšieho týmu. Něco takéto asi mi napadlo. Jo, taky abych šel, hele, já bych to klidně i přirovnal, tak já bych to dělal stylem, jakým to dělá Newcastle. Mhm. Takže Espanyol 2023. Yes. První posla bude Lukaku. No. To je kreten. V Interu ho nezaplatíš, jo? Aspas. Kámo, Moratu národ. Ty kokos. Alvaro by zabíjel. Ty vole. Dáme manažera za Espanyol. Za Espanyol? Vy manažera už vůbec nehrajem. Ty vždycky se mnou prohraješ, pak už to nechceš hrát. Já? Však 3 savey a všechny 3 jsem vyhrál já. Vážně? No. Já si ani poslední nepamětám, ani jako... Tak hráli jsme ten Leicester. Tam jsem jakoby sice nevyhrál... Tam je dohráli sezonu? Jo, myslím, že 2 jsme snad dohráli. Nebo první 100 pro, myslím, jako první jsme dohráli, ale kámo, o druhé si už jistý nesom. To nevím, no, ale jakoby je to tak, že jakože o raketu, tak já to můžu otevřít, jo, ale o raketu jsem tam vedl před tebou. To stejný teďka, tak ten Bayern jako tam dominuje. Ten první rok jsem vyhrál treble a ten druhý mám v polovině sezóny na skok snad. Jo, to je ten Paríž, kde prostě Messi mi hra zle. Jo. Mm. A já tam, že jo, jedu za Bayern a to je jako šílená mašina. Jako dvojka Haaland leva, to je velký masakr. Tam bych jako 100% vyhrál ten treble znova. Nebo ne 100%, protože v zemistru bych ho mohl dojebat, ale jakože víš. Je, liga byla úplně jistá už teďka v polovině sezóny. Jo. A předtím jsme tam měli ještě něco, ještě tam byl jeden save předtím, to nevím za koho. Dortmund Lipsko? Ne, to byl předchozí manažer, to nebyl tenhle. Na tom jsme už nehrali nič, kámo. Já myslím, že jo. My jsme měli rozehraný ten Liverpool City United, ale to jsme pak leavili, ale předtím jsme měli ještě něco jiného rozehraného. Mně se to nevzdá právě. Piči, ale mohli bychom zase, ty vole, to dá, to bychom mohli vlastně streamovat dvoje potom na to Hero, že jo? Mm. Manažera. Já jsem manažerovi vždycky otvorený, věř o tom. Já vím, akorát, že ten časově je to šílený zabiják, no. No, to opět... A já už teďka mám o dost méně času, než minulý rok, kámo, my se to teďka hodně snížili. Já si jenom pamätám, že ono to nejlepší bylo, když jsme to mali fakt tak dohodnuté, jako když jsme hrali s Lukasom, že prostě jsme to mali, že jeden deň do týždňa. Že človek už tak nejako s tým rátal, že proste tento program je venovaný tomu, vieš, toto bolo super. Ja bych to potreboval, no, ja bych to fakt potreboval mít také daný, protože ja už teďka som časově fakt hodne vytíženej oproti tomu, jak som byl třeba ešte půl roku zpátky, nebo rok, no i půl roku zpátky sme to ešte hráli hodne, tak si pamatuju, že ja som si niekdy zapl manažer a hral som furt. Tak ale ty si blázen. Víš, no ja viem, ja som blázen, no ale tým, že som nebol tak časově vytížený, že teďka jsem si toho vzal jakoby víc a kromě jako YouTube prostě u mě už na nějaký druhý, třetí kolej. A takže jsem časově jakoby docela dost jakože no na třetí, ne, ale na druhý. Takže jsem časově jako dost vytížený v tom týdnu a víkendy si nechávám volný, o víkendy nic nedělám, já jenom hraju FIFU, koukám na fotbaly. Že víkendy mám v píči, že to nic dělat nechci, to je takový to, že si jako mám free. Jo. Ale ty týdny mám jako dost, no ale ty pičo, dal bych, ty vole, kdy vychází nový manažer vůbec? O 2 týdny. Jako mohli bychom, no akorát přemýšlím, jako tam je škoda, že už nemůžeme dát to City United, protože City bude s Haalandem nesmyslný, to jakoby za ně už hrát nemůžem, že jo?
Mňa popravde toto na to manažerovi nebaví, že my sme tam prosom, potom už si proste tam nájdeme tých svojich hráčov a skoro každý tým vyzerá skoro rovnako. Mňa to potom akože, toto ma na tom potom asi najviac nejako unavuje a nebaví, no. To je pravda, no, že proste ja vždycky si tam najdu, ty minulý rok som tam měl koho, Belottiho som kupoval vždycky. Ale mne nevadí Belotti, ale nevadí tam práve na tom milom manažerovi práve tým Bapeovia a tí Haalandové, vieš, to boli akože brutálny game change, vieš. To jo, ale tak ty s ním Mbappého, ja měl Haalanda, že jo? Ja viem, ale to tam bolo také, vieš, že... Že? To za mě nebyl problém, že vždycky jsme měli, každý jsme měli jednoho, nikdy to nebylo, že... Víš, že já jsem, jo, kámo, hráli jsme tam stopro ještě jednu kariéru, to teďka si vzpomínám. Protože já jsem tam do té jedné, do toho já jsem tam mohl podepsat Mbappého a vysral jsem se na to, protože už jsem měl v týmu Haalanda. Nevím už, co to bylo. Ale měli jsme tam ještě jednu, protože já si to pamatuju, že já jsem tam mohl podepsat Mbappého a říkal jsem, že už by to byla píčan, už by to nemělo cenu hrát ani. Nevím. To je jedno. Ale mohli bychom dát v té nový, no, jakože nejlepší byla stejně ta Superliga, že jo, když jsme hráli. To bude i teraz. To bychom mohli dát za tu Superligu. Otázka jako za jaký tým to bychom si prostě vybrali, no. No, ty týmy jsou dost podstatné. No jasný, jakože dal bych pryč City, že ty budou nesmyslný, no. A jinak. Barca. Jako Barca bude dobrá, no. Otázka, jak na tom bude dobrý prostě ten Rafinha, Dembele, jak no, že právě, no, to je otázné, no. Fati, Ferran, víš, jako... Právě, Ferran bude v píči na manažeru, že jo. Takže jako Fati teoreticky, no. No. Jako a hlavně, vole, jakým hrem stylem, víš, že já prostě jsem se naučil, já hrál celýho manažera 22, jsem hrál na 3-5-2, že jo. No. Komplet. No. Já jsem to jednou zkusil. A pak jsem si v tom našel, že to je bomba, že ta formace mě mega baví. Mm. A vlastně, a díky, podle mě i díky tomu, že jsem hrál tuhle formaci, tak jsem všechny ty naše savey jako vyhrál. Mm. Že prostě, protože tam to bylo prostě tak, že já jsem koupil dva silný útočníky a jednoho silného stopera. Jakože který dá, a někoho, kdo kope rohy. A že mě vlastně stačili čtyři hráči. No právě, a samozřejmě, proto podle mě ten manažer už nie je taky atraktivní. Hmm. No to jo, ale ty jsi mohl udělat, víš, jakože to stejný, ja viem, ale měl si jakože jiný systém. No to stále, víš, také, že mě právě už ten stereotyp potom pri tom manažerovi nebaví, že jednoducho fakt si nájdeš vysokého stopera, víš, útočníka, čo dáva góly a neviem, stráca to pre mňa už takú tú atraktivitu, no, jasný, že no. Bádaš neznáme, skúšaš koncepcie a podobne. No jasný, no, jakoby tak my mohli bychom prostě zkusit nějaký menší ty, no, jakože když to bude v té Superlize, tak tam prostě můžeme zkusit i menší týmy, že jo? Hmm. Protože tam budou mít peníze všichni, ono je na piču, že když si to dáš v jiných ligách, nebo v jakýkoliv lize, tak tam nemají peníze. Hmm. Ale to je to výzva. Lize... Kámo, jo, ale reálně tam s tím nic neuděláš prostě. Víš, že když hraješ za Brighton a dostaneš 20 milionů na začátku, co s tím chceš dělat? No ale víš, prostě... právě to by možno byla taká, že konečně nie ten stereotyp s tými hráčmi, víš, že nie, že každé ne, ale, leto ale, podpíšeš ale... Haalanda a podobně, víš. Ne, ale to, já tomu já se vůbec nebráním. To já jsem klidně jakoby pro, ale udělal bych to spíš stylem jakoby tý Superligy a dát to třeba právě za někoho, kdo je třeba za Řím prostě. Mm-hmm. Víš, ale ne, ale víš co, v té Superlize dostaneš na začátku 50 míčů prostě. Jo. A už si můžeš něco dělat. A hlavně důležitá věc, všichni mají peníze. Takže ty můžeš prodávat a má to kdo koupit. Na začátku, když začneš ligu, tak nikdo nemá prachy, takže ty kohokoliv chceš prodat, tak nemůžeš. A první sezonu prostě musíš hrát s tím, co máš. Mm. A většinou ty týmy jsou v píči a chceš to předělat podle svýho. Že? Jo. Tak to bychom mohli, no, tu super. A ono to asi bude možná trvat. Ne? On vyjde ten manažer pak, než bude ta Superliga. To zabere trvat. Cože? To zrobí rýchlo. Jo. Mm. No, to bychom mohli tam čuknout, jak si vybereme nějaký ty týmy, no. Mohli bychom dát Espanol. A mohli bychom dát ještě s někým, ty vole, jako přemýšlím akorát s kým. Protože Dan byl na tom časově, to moc nedával, ne? Takže s ním asi už to, s ním to dávat jakoby nechci. Přemýšlím, jestli Luboš nebo někdo z podcastů hraje takhle manažera. Nevím. Taky nevím. Můžeme se zeptat, no. Že, a otázka, chcem trávat ve třech nebo ve dvou lepší? Já ve třech by to podle mě byla větší prdob, že když se prostě někomu nedaří, víš, jak to myslím. No jasně, vždy v troch to je ideál, podle mě. Jako ideální by byl Dan, kdyby měl na tom, kdyby byl na tom dobře časově, ale on furt je v Ameru nebo kde. Ne, teraz je v Londýně. Jo, no ale tam on tam bude v píči s tím časem. No. Ťažko povedať.
No, uvidíme. Dobrý, jsme tady řešili třeba půl hodinečka manažera, ale to nevadí. Jo. Pojďme si tady přestávku a jdeme podcast o Liverpoole. Yes, yes, mějte se krásně, doražte na Hero, budeme rádi za každou podporu. Zatím ahoj. Čau.